Dovolte mi, abych vás pozdravil jménem vedení fakultní nemocnice v Motole i jménem svým. Jsem rád, že ta konference se uskuteční, když bych samozřejmě preferoval konferenci kontaktní. Doufám, že pátá se bude už konat za normálních okolností. Přesto jsem rád, že i tento způsob předávání informací tak důležitých, jak vytvořit paliativní tým v nemocnici, se nám daří a doufám, že se dnes dozvíte zajímavé věci, že ten kontakt, který samozřejmě chybí, nahradíme trošku jiným způsobem. Dovolte mi, abych vám teda popřál pěkné odpoledne, pěkné dopoledne, pěkný den a zajímavé zážitky z této konference. Dovolte, abych vás uvedl tématu, jak založit a udržet dobře fungující tým. Předem se omlouvám za těm, kteří byli maličko zmateni v pozvánce, protože tam došlo k překlepu. Já jsem vzděláním psycholog a v rámci Centra dohody pracujeme s týmy z různých oblastí. Kromě zdravotnictví, což jsou naši velice milovaní a vážení klienti, tak pracujeme i pro řadu organizací ve firemním prostředí, pro IT společnosti, banky a další organizace a velice rádi přenášíme ty poznatky z různých týmů do těch prostředí, ať už neziskového sektoru, zdravotnictví nebo všude tam, kde je to užitečné. Samozřejmě, jenom abych i podložil to, jakým způsobem si testujeme ty naše poznatky, tak velice rádi je také uvěřujeme v rámci mezinárodního kontextu. Ale taková naše srdcová záležitost je oblast paliativní medicíny a péče, kde jsme velice rádi, že máme možnost spolupracovat s celou řadou paliativních týmů, hospiců a jednotlivců, kteří se paliativě zabývají a můžeme jim pomáhat, aby si nastavili ty věci v týmech co nejlépe. Rád bych ale teď začal úplně odjinuť. A to sice od toho, jak Google se snažil zjistit, jak si udělat úplně nejlepší tým na světě. Je to už pár let, nicméně před několika lety udělal takzvaný projekt Aristoteles a snažil se zjistit, jak namixovat ten ideální tým, získat si tam co nejlepší hvězdy a prostě postavit takový tým, který by už byl prostě totálně nejlepší. Studoval před 180 týmů, bylo to, já nevím, kolik rozhovorů, strukturovaných, dlouhých, prostě několik stovek, sledovali řadu parametrů a proměnných. No a došli k závěru, že nejde tolik o to, jaké lidi vyberete, jak to poskládáte, jestli máte ty největší hvězdy, ale mnohem důležitější je to, co se děje potom. Jak ten tým pracuje dále a jakým způsobem dokážou ty lidé nějak fungovat. Identifikovali 5 věcí, které se ukazují jako ty faktory, které odlišují ty nejlepší týmy od těch dobrých, případně ty dobré od těch, které nefungují tak dobře. A pro paliativu a i pro zdravotnictví obecně je to hodně zásadní, protože ukazuje se, že multidisciplinární týmy jsou mnohdy nejefektivnějším způsobem, jak fungovat, když se dají dohromady různé zkušenosti a odbornosti. A zároveň, když jsem četl teď nedávno jednu studii, tak se ukazuje, že 60 až 70% těchto multidisciplinárních týmů je nějakým způsobem dysfunkční, že nefunguje na té optimální úrovni, protože mít multidisciplinární tým je prostě těžší. Takže těchto 5 faktorů je možná odpovědí na to, na jakých základech založit a udržet tým. To nejdůležitější se ukazuje psychologické bezpečí. Zdali členové týmu jsou ochotní jít i do nějakého rizika, věří tomu, že je možné přiznat chybu a že je ten tým nezavrhne a že se přesto jako cítí bezpečně natolik, aby hledali řešení. Druhá ta oblast
je spolehlivost, dali členové týmu navzájem, mají za to, že ostatní dodržují dohody, zda funguje taková ta základní spolehlivost. Co se týče struktury a jasnosti, jestli máme jasně nastavené role a věci, tak za chvíli budu mluvit o těchto oblastech více a řeknu vám, že i ten kontakt v rámci porad je velice důležitý. Smysl práce je oblast, u které se u lidí v paliativě obvykle setkávám s takovým povzdechem, no tak to my přece neřešíme, přece u nás je to naprosto jednoznačné. To my máme úplně v pořádku. A i k tomuto tématu bych ale chtěl něco říci, protože se bavíme o týmovém smyslu práce. Ten individuální smysl je obvykle velice jasný každému z nás, ale u toho týmového už se musíme zastavit a je potřeba se ho definovat. A důležitá věc je, že i kdyby jsme měli tým, který funguje dobře v těch všech čtyřech oblastech a zároveň jsme neměli výsledky té naší práce, tak by přesto došlo k frustraci a poměrně vysokému riziku toho, že ten tým přestane fungovat naplno a že lidi budou frustrovaní. Dovolte, abych nejprve začal tím faktorem psychologické bezpečí, který se ukázal jako nejdůležitější. To znamená, pokud byste se měli zaměřit pouze na jeden z těchto pěti, podpořte tuto oblast ve svých týmech a snažte se vytvořit podmínky, které je umožňují. A jméno, které se s tímto tématem spojuje, je jméno profesorky Amy Edmondsonové, která k tomuto tématu udělala řadu podnětných zdrojů a můžete k tomu si přečíst i více. Ukazuje se, že když lidi se cítí jistí v týmu, když nemají pocit nějakého ohrožení, tak se víc ptají, přináší víc nápadů, obecně kreativita a ochota navrhovat nápady hodně souvisí s tím, jestli se lidi cítí komfortně. A vůbec jsou otevřený ke změně. V paliativních týmech je potřeba změna téměř co každý měsíc nebo každý druhý měsíc. Takže jenom to ukazuje, že abychom to všechno ustáli a strávili a vstřebali, zvlášť v roce 2020, tak potřebujeme hodně i toho bezpečí od ostatních. Paradoxně bezpečí přinese i to, že lidi poukazují na problémy. To je něco, co mnoho lidí říká, no tak to jsem to teda vyhrál, teď mi tady kritizují, co dělám a nelíbí se jim tohle a tamhle, to je ta naše česká natura. Nicméně pokud vám to lidi už ani neříkají, pokud vlastně se dostanete do fáze, že vlastně nedostáváte zpětnou vazbu, tak je to horší. Tak vlastně se nedovídáte o věcech, kterým se dá předejít. Říkat si o pomoc je důležité. Mnohdy lidé v pomáhajících profesích mají pocit, že přece oni pomáhají a tak by si neměli říkat o pomoc, měli by to všechno zvládnout, ustát, být pilíři, na kterých stojí svět. A to znamená, jako týmy, které dokážou si říct i v čem potřebuju podpořit ostatních, tak jsou efektivnější. To znamená, paradoxně, i když v těch týmech, které třeba nebyly složené z těch věcí, tak když jim chyběly nějaké dovednosti nebo odbornost, tak když si to ti lidi dokázali přiznat, říct, tak mnohem snáze ty týmy zkontaktovali někoho dalšího, poučili se nebo přizvali někoho dalšího. No a já bych řekl, taková jakoby úplně lidská věc je, že v týmu, kde se můžu chovat úplně normálně, kde se nemusím pořád kontrolovat a kde na jednu stranu jsem schopný fungovat profesionálně, ale na druhou stranu jako dokážu být sám sebou a můžu i někdy mluvit tak, jak mi zobák narost, když to tak řeknu, tak jako bez toho vzniká tenze, která v podstatě je zbytečná. Tak asi pro připomenutí něco, co všichni víme, ale myslím si, že v tomhle roce je opravdu si to potřeba ještě přiznat a připomenout ještě více, že všichni v tom týmu můžeme zvýrazňovat některé emoce,
ať už ty negativní, ve chvíli ty jsou takové obzvlášť nakažlivé, řeklo by se, že vlastně i ti můžeme šířit nervozitu nebo chaos nebo napětí velice dobře. A zvlášť pokud jste v kontaktu s citlivými lidmi, což v paliativě nepochybně jste, tak je pravděpodobné, že oni budou vychytávat tyto negativní emoce, že se vás třeba budou snažit opečovat, ale sami si odnesou nějaký emoční zásek nebo dluh. A také ale se můžu rozhodnout, že budu šířit spíš ty pozitivní emoce a že budu spíš umocňovat ty pozitivní. To neznamená, že bych neměl vůbec cítit ty negativní a sdílet ty negativní, ale jde o poměr tohohle koktejlu, těch negativních a těch pozitivních emocí. A to je něco, co myslím, že je odpovědností každého z nás, abychom si hlídali, že to spíš dáváme víc těch pozitivních než těch negativních. Uvádí se ten poměr 3 pozitivní na 1 negativní, že to dává takový dobrý podklad toho, aby to bylo dlouhodobě udržitelné a aby ten kontakt náš byl podpůrný vůči ostatním. Nicméně, když se budeme dívat na praktické typy, a tyhle ty typy jsou věci, které fungovaly týmům, se kterými pracujeme s kolegy z Centra dohody, a naopak neuvádíme některé typy, které se tolik neosvědčily. Tak to první je, že člověk musí začít úplně sám od sebe. Ve chvíli, kdy já jsem vyčerpaný, kdy já jsem frustrovaný, nedělám sobě dobře psychohygienu, prevenci svého vlastního vyhoření, tak je dost pravděpodobné, že začnu nějakým způsobem zatěžovat ostatní, anebo se jim začnu nějakým způsobem vyhýbat, že třeba nebudu chtít je zatěžovat. To je takový paradox, že ve chvíli, kdy lidi a týmy jsou vyčerpané, tak si přestávají říkat o pomoc, což ale vlastně spouští takovou spirálu, protože tím ostatním to paradoxně není příjemné, protože vlastně vnímají, že ti ostatní šetří. A to vytvoří takovou atmosféru, aha, to znamená, teď už se ani o pomoc nemůžeme říct. Takže první je začít od sebe, pracovat se svojí energií, s emoční stabilitou. V letošním roce přiznat si, že bez ohledu na to, jak se díváme na aktuální situaci, je koronavirová pandemie zdrojem chronického stresu pro úplně všechny, ať už tím, že se ty věci mění. A prostě to znamená, že ač třeba máme den, kdy vůbec nic s tím neděláme, tak přesto nám to sebere kus energie. Takže v tu chvíli si potřebujeme přidat více energie a pracovat s tím nějak aktivně. Druhé téma, které je hodně typické pro zdravotnictví, že my potřebujeme ukočírovat ty lidi, kteří mají v rámci toho týmu moc, kteří jsou zkušení, kteří jsou tam déle, kteří mají vysokou odbornost, kteří jsou výše možná v zdravotnické hierarchii, typicky lékaři, sestry, člověk v nadřízené roli versus člověk, který se vnímá jako v té podřízené. Protože v tom týmu je potřeba, aby lidi dostali prostor se vyjádřit a aby neměli pocit, že jsou nějakým způsobem odstrčení. Protože to jedno odstrčení bude patrně znamenat, že potom se to bude kumulovat a že se budou tam cítit špatně. Takže je důležité, aby vlastně všichni se vyjádřili i ve chvíli, kdy mají pocit, že k tomu ještě nemají co říci, tak aby se hledala cesta, jakým způsobem mohou se k věcem vyjádřit, že i ten jejich názor má váhu. A úplně praktická dovednost, která s tímhle souvisí, a myslím, že ji musíme pilovat úplně všichni, jak jsme tady přítomní, tak vlastně to, jak reagujeme ve chvíli, kdy máme pocit, že nějaký nápad je nedokonalý nebo úplně špatný nebo hloupý, tak abychom dokázali reagovat tak, že toho druhého úplně nesmeteme ze stolu, ale že mu uděláme nějakou možnost vlastně udržet si tvář a fungovat. Takže spíš, že ten nápad zaparkujeme třeba na pozdější dobu, nebo si ještě vyhodnotíme, ale nebudeme ho rovnou schazovat, protože v tu chvíli ten člověk už dalším nápadem nepřijde. Celkově, jak jsem říkal o tom pravidlu 3:1, tak je dobře přidat díky a ocenění, takže nešetřit tím a ve chvíli, kdy máte pocit, že taková ta pochvala, jako dobrá práce, že to nesedí do vašeho stylu, tak já si myslím, že i v našem kulturním prostředí je docela běžné nebo je docela hezké, když se lidi poděkují úplně upřímně za to, co dostali. Takže slyšet díky za něco konkrétního je ocenění, které mají rádi v podstatě úplně všichni.
A samozřejmě ve chvíli, kdy se něco stane, tak je důležité lidi nelinčovat, ale ani nebagatelizovat ten problém, který se stal. A vlastně řešit to dál, hledat nějakou prevenci. Myslím, že je důležité, aby člověk dokázal i autenticky přiznat vlastní omylnost, a to je zase, když jsem říkal, aby člověk začínal u sebe, tak tohle to je věc, kterou se i můžeme učit na supervizích, ať už individuálních nebo týmových, přiznat si, překousnout to, že jsme taky omylní lidé, že děláme něco nedokonale, je velice důležité, protože tím umožňujeme i ostatním, aby byli omylní. Takže i to je paradoxně faktor, který podporuje to, aby se i ostatní cítili dobře. Taková maličkost, jenom to vychází úplně z praxe, se kterou se setkávám v mnoha zdravotnických, konkrétně paliativních týmech a hospicech, mnohdy se zaměňuje to, že individuální otázky se někdy řeší na týmových supervizích, i když se to týká jednoho člověka. A naopak někdy týmové konflikty se řeší sérií rozhovorů jeden na jedno. A je docela dobře, já neříkám, že to je špatně, protože někdy to má svoje místo, ale je docela dobře jenom přemýšlet nad tím, jestli je možné ty individuální věci spíš řešit v tom individuálním kontextu a ty týmové hledat způsob, jak přinést i do toho týmového. Já jsem moc rád, že po mně následuje v tom programu i téma supervizí, které považuji za velice důležité, takže určitě budu rád, když to potom naváže. Vy máte možnost ptát se a pokládat dotazy a na konci bude určitě maličký prostor na otázky. Já jenom možná poprosím, jestli tady máte třeba nějaké hodiny na mobilu, abych viděl jenom kolik je. Tak to poprosím tady kolegy, kteří jsou ve studiu. A maličkost, kterou vám jenom vám posluchačům chci dát, je taková inspirace centra dohody. My říkáme tomu návod na použití mě a je to něco, co děláme u týmů, které jsou docela vyspělé, protože je to vlastně o sdílení takových věcí, které možná běžně nezdílíme, jako třeba vyříkat si, co mě uvádí do stresu, abychom to věděli, i ještě předtím, než nastane ta krize, abychom věděli, co dělat, co nedělat, kterým směrem je to v pořádku a kterým naopak je to náročný, s čím potřebuju pomoc, kde potřebuju vykrejt a třeba i přiznat si, v čem může být ta spolupráce se mnou náročná. Všichni máme nějaké limity, je docela dobře to lidem říct, protože když to lidem řeknete, tak máte větší šanci, že se budou chovat tak, jak potřebujete. Sdílení úspěchů, na co jsem doopravdy hrdý, co se mi povedlo, je věc, kterou v paliativě zase řekneme, no tak jasně. A ve chvíli vždycky, když si řekneme, ale jako doopravdy, co vás potěšilo, tak je to věc, která je vždycky pozitivní a příjemná. Takže určitě v tomhle roce podporujte to, aby lidé sdíleli to, co se jim dařilo, z čeho měli radost. Jdeme do druhého tématu, kterým je spolehlivost. A je to takový paradox, že vlastně i v týmech, které fungují dobře, tak některé maličkosti nás mohou vytočit, mohou vytvořit dojem té nespolehlivosti, že musím po všech něco kontrolovat, že někdo mi nepomohl, že vlastně bych od někoho očekával víc a on to nedodává. Tak a tady v téhleté oblasti si myslím, že to hlavní téma je vyjasnit si očekávání. Co vlastně od těch lidí očekávám? A pomoct jim, aby naprosto jasně řekli, jestli to pro mě udělají nebo neudělají. Tento proces, když funguje, tak funguje jako velice očistná věc a můžeme si vyříkat, co kdo pro mě je ochoten udělat a nebo ne. A když to není ochoten udělat nebo nemůže, už je to nad jeho kapacitu, tak v podstatě, že snížím to svoje očekávání a hledám tu pomoc někde jinde. Takže to je takové jako hlavní. Mnohdy lidé očekávají, že jako se něco stane, ale jako nechtějí to, jen tak jako naznačují to mezi řádky. Takže vždycky my doporučujeme, aby lidi hledali způsob, jak říct ty věci úplně naplno, aby si sformulovali, možná i skultivovali to své očekávání, aby vlastně vůbec bylo možné pro toho druhého s tím nějak pracovat. A zároveň je potřeba, aby v týmu bylo možné říci ne. To je věc, se kterou jsem se potkal i v několika posledních letech jako docela klíčovou věcí, že ta ochota říkat si o pomoc
A svoboda přitom říct ne, když doopravdy už jsem přetížený, když už nemůžu pomoct, tak jsou hodně propojené. To znamená, pokud je ta svoboda, tak většinou i lidé se cítí volněji, aby si řekli o pomoc, aby sdíleli něco, co je trápí. Na druhou stranu, to, co je docela zabijácké, je ve chvíli, kdy lidé řeknou ano, ale pak to neudělají. Takové to chlácholivé ano, to ví, že jo, já to udělám. Tak to se ukazuje, že to snižuje pro celý ten tým jakoby víru v to, že jsme spolehliví a že nějak to funguje. Protože takové to uhánění, když mi ten někdo slíbil, že mi pomůže, je vlastně mnohem více frustrující, než když ten člověk řekne, hele, promiň, nezvládnu to, nedám to, mám toho moc, myslel jsem, že ti pomůžu, nedám to, jde to za mnou, ale nemůžu, nezlob se, tak vlastně je to mnohem jakoby jasnější a i když na začátku ta frustrace toho člověka může přijít, tak vlastně potom se s tím ten druhý vypořádá mnohem snáze. Takové trochu kontroverzní téma je revize a redukce pravidel, pokud zjistíme, že je nikdo, potažmo, že ani sami my nedodržujeme. To je téma, ke kterému málo kdo má odvahu a zároveň ve chvíli, kdy si na sebe naložíme řadu pravidel nebo standardů, které nedodržujeme v reálu a ani třeba nejsou zásadní pro to, abychom vykazovali naší práci, abychom poskytovali vysoce kvalitní a odbornou péči a jsou třeba jenom na základě naší dohody týmové, tak v tu chvíli si na sebe děláme past. Takže kromě toho, že bychom měli vytvářet nové projekty a nové ideje, zavádět nové postupy a inovovat, tak bychom také měli čas od času udělat takový úklid a vyčistit pravidla, která vlastně reálně nedodržujeme, nebo ani pokud jsme ti vedoucí nebo důležití členové, tak vlastně sebereflexi zjistíme, že je nedodržujeme. Praktické tipy, které může začít dělat úplně každý z nás, je takzvaný seznam čekám na. To znamená, pokud někoho požádám o pomoc, nebo pokud mu třeba jenom přepošlu e-mail, který si myslím, že jemu patří víc, tak to neberu jako horký brambor, který na něj přehodím, ale chci vlastně si to napsat do seznamu, abych následně toho člověka kontaktoval, jak to dopadlo, jestli to bylo lehké nebo těžké, jestli to zvlád, jestli to vůbec je udělané, nebo jestli to propadlo do propadliště dějin, aby se tak řeklo. To znamená, je to vlastně taková odpovědnost moje, že cokoliv deleguju nebo cokoliv pošlu dál, tak vlastně zůstane kouskem i u mě, abych zjistil, jestli se s tím něco pohlo a aby se to nevrátilo mně jako bumerang. Současně, aby ti lidé neměli pocit, že na ně jenom házím ty horké brambory. Nicméně ve chvíli, kdy ten člověk nesplní to, co jsme si řekli, tak vlastně je potřeba, abych já si to dohledal, dosledoval a byl v tom důsledně důkladný i ve chvíli, kdy nejsem ve vedoucí pozici. To je prosím vás hodně důležité, že i ve chvíli, kdy nejsem ve vedoucí pozici, tak já mám pořád odpovědnost, když někomu o něco řeknu, tak abych se ho potom jenom nějakým přátelským způsobem zeptal jenom, jak ta věc jako se má, jestli už to je hotové. Není to odpovědnost vedoucího, není to jenom odpovědnost toho druhého člověka, je to odpovědnost moje, takže i já se potřebuju to dosledovat. A nejhorší je potom, abych byl frustrován z něčeho, co ten druhý zapomněl, ale já jsem mu nepřipomněl. Týmové téma, pokud je o spolehlivost, je, jak kdo vnímáme různá slova. A tohle je téma, které se řeší podle mé znalosti na supervizích, které řešíme na facilitovaných workshopech. Co znamená, že něco uděláme včas, že to je dobře, že to je v nejlepší kvalitě. Protože o tom můžeme mít všichni různou představu. A když si to nevyříkáme a když si neuděláme takovou jako týmovou schodu na tom, jak my tomu rozumíme, tak vlastně obvykle dochází k takovému diskomfortu a frustraci, protože vlastně každý tomu rozumí jinak a teď někdo to má víc, někdo má, jako aby jsme to všechno zvládli, někdo je přetížený, takže snižuje třeba nějaké standardy, ale ještě pořád je to v pořádku.
tak tohle to je potřeba si vyříkat a nějak se domluvit na tom, jak to teda budeme brát vzhledem k realitě, ve které se fungujeme, ve které se pohybujeme. Takže je docela důležité, abychom šli od těch ideálů k realitě a snažili se je co nejvíc provázat. A tohle to je potřeba, to jako není možné udělat jeden na jednoho, tohle to si obvykle musí vyříkat celá skupina, celý tým a musí zaznít i názor toho nejnovějšího člena nebo nejméně zkušeného. I toho, který si myslíte, že by do toho jako neměl co říkat, tak vlastně je docela důležité, aby se tam nějak objevil. Nemusí převládnout, ale aby tam zazněl. Tak jenom i pro vás možná podnět pro přemýšlení, protože tady dneska budeme povídat o spoustě témat, tak jenom možná pro vaše zamyšlení, jenom která témata byste si třeba potřebovali vyjasnit v týmu, kde se potkáváte v těch třecích plochách, abyste možná poznali ty vzorce toho, co se vám může dít. A jedna věc, kterou ve zdravotnictví a v paliativě je docela dobře si, taková otázka, kterou si položit, je, kde fungujeme na mlčenlivých předpokladech, o kterých ani se nebavíme, protože řada věcí ve zdravotnictví funguje úplně na základě jiných fyzikálních zákonů, než v jiných organizacích a jiných firmách, a řada věcí se předpokládá a někdy je dobře to jenom vzít na povrch, podívat se na to a říct si, co vlastně, jak to chceme, jako co z toho vyplývá. Někdy z toho vyplývá i nějaké ocenění nebo poděkování za něco, co považujeme všichni za úplně samozřejmé. Máme tři další témata a vzhledem k tomu, že vlastně všechna jakoby klesají v důležitosti, tak se podíváme na další, kde strukturu a jasnost já bych propojil nejvíc s tématem porad. Protože porady se ukazuje, že jsou zdrojem velké frustrace. Když se dělali zase výzkumy, tak se ukázalo, že asi 60 až 65% setkání, to znamená nejen porad, ale i setkání jeden na jednoho, končí s tím, že všichni odcházejí s různou představou, na čem se vlastně dohodli. A mnohdy máme pocit, že tím strávíme spoustu času, že nejsou efektivní. Typicky, když přijdeme do nějaké organizace, do nějakého týmu a zeptáme se, co vás tady pálí, tak porady obvykle bývají jedno z těch témat, které slýcháme. Mnohdy slýcháme, že není jasný, že ta diskuze je taková rozvleklá, že to nikdo neřídí dobře. To znamená, abychom zajistili, že to někdo moderuje, facilituje, že vlastně ani není jasné, co z toho vyplývá, že lidi nevědí, co z toho vyplývá za úkoly, to znamená, ten záznam vlastně chybí. A typický hřích je, že přinášíme témata, která se netýkají všech, a potom vlastně sáhodlouze třeba řešíme něco, co by možná bylo na nějaký separátní rozhovor. Místo toho, aby jsme řekli, tak teď to pojďme utnout, pojďme se na to setkat tady jeden na jednoho odpoledne a teď pojďme se vrátit k tomu, co se týká celého týmu. Celkově řízení času je strašně důležitá disciplína. Myslím si, že jako to, co i vidím, je, že se spousta týmů v tomhletom zlepšovala, protože toho času je opravdu málo, takže se s ním šetří a jde si rychleji k věci. A zároveň jenom mnohdy je dobře, aby se ten čas využil na to, aby právě byl prostor si vyříkat ty koncepční věci nebo to, jak jako vyjasnit si témata třeba, která nás pálí. Monology jsou bolestí, které spadne obvykle každý, kdo začne nějak přednášet nebo lektorovat nebo povídat do médií. To znamená, když se takoví lidé potkají na poradě 2, 3, nedej bože 4, tak vlastně potřeba, aby tam byl nějaký facilitátor, který už řekne, tak už dost. Tak už teď je potřeba se posunout dál. Díky moc za vstup. Kdo budete chtít, tak se podívejte ještě tamhle na YouTube, jak tady o tom pan docent nebo pan doktor nebo paní táta povídá. Tak jako je dobře na to odkázat, udělat to kultivovaně, ale je potřeba to utnout nějakým způsobem. Možná i si nastavit to pravidlo, že se lidé v tu chvíli neurážejí a že je to možná i taková veřejně známá věc a že je to legitimní. A naopak je potřeba podporovat i ty, kteří mlčí, abyste zjistili vlastně, co dělají. Takový paradox je, že někdy lidé z respektu k ostatním se nevyjadřují, ale na druhou stranu ty ostatní to může frustrovat, protože mají pocit, že vlastně ti ostatní se nezapojují. Takže je dobře definovat si, k čemu se vlastně chceme dobrat, ale potom zapojovat i ty lidi, kteří
kteří vlastně mlčí, aby jsme zjistili, jestli to je proto, že nemají co říct, nebo že nic nenapadá, a aby zkusili třeba rozvinout nějakou myšlenku, co je k tomu napadá, nebo aspoň vyjádřili podporu tomu, co zaznělo. A jenom pro vaši možná, protože jsem taky člověk zapomnětlivý, tak si často dělám takové jako malé checklisty, abych jako nezapomněl některé věci. To úplné holé minimum je, abych si fakt jako uvědomil předtím, než svolám poradu, tak jako čeho vlastně chci dosáhnout, co je ten můj záměr, jak mám představu, že toho dosáhneme. Z hlediska času odpovídají cíle a ten čas, který máme k dispozici. Mnohdy je lepší stanovit si, kolik času k tomu chceme věnovat a pak upravit tomu času ty cíle, než naopak, no, protože jinak si dáme ambiciozní cíle a trápíme lidi nesmyslně dlouhými poradami, protože se snažíme vymačkat něco, co už jakoby z těch lidí není možné vymačkat, jdeme přes jejich limit energetický. Takže někdy je dobře si dát jakoby více setkání, ale méně ambiciozních cílů. Výběr účastníků je důležitý, abyste nezvali lidi jenom proto, kdyby náhodou si byl potřeba. Jako tak si domluvte, že ten člověk bude třeba na telefonu, že to bude takový, jako, že bude tak jako trochu v pohotovosti, ale bude si moct dělat něco jiného, že bude nějak jako odpoutaný. Tohle to je nešvar typicky dnešní doby ve chvíli, kdy se lidi někdy potkávají na různých online setkáních, takže to je věc, která se potom, jakoby, která bere hodně času spoustě lidí. Vždycky si můžete vyjasnit jako role a odpovědnosti a prosím jenom, když máte poradu, tak ty role a odpovědnosti nemusí kopírovat nějakou hierarchickou strukturu. Takže vedoucí nemusí být facilitátor. A právě obvykle je lepší, když je to někdo jiný, když je to někdo, kdo je komunikačně zdatný, ale zároveň je to člověk, který třeba i u toho tématu se dokáže udržet, aby tam nezděloval svoje názory, případně aby nevymezoval moc striktně ty limity věcné. To znamená, že to je taková věc, se kterou se mnohdy potkávám, že ten vedoucí ten dělá všechno a tak to jakoby odfacilituje, no ale pak se samozřejmě neudrží a řekne tam nějaké své návrhy, nápady nebo limity a tím někoho uzemní. Takže je to těžké směstňat tyhle ty role v jedné osobě. A je docela dobře, ale když se na tom domluvíte předem, když lidi vědí, co se od nich bude chtít, když to není překvapení, když vlastně mohou počítat s tím, jako co vlastně se tam bude na tom setkání dít. Tak, opět malá inspirace, pravidelnou týdenní poradu řada týmů nějakým způsobem dělá. Tady máte jenom takovou osnovu toho, co je možné, takový úplně kratičký kolečko, jenom jednou větou, jenom co se mi líbilo, nebo naopak, kde jsem se necítil jistý. No, ve chvíli, kdy zažíváte těžké doby, tak bych spíš akcentoval to, co se nám podařilo, co v minulém týdnu nebylo tak strašné, jak jsem si myslel, co bylo třeba ještě dokonce lepší. Odečet úkolu z minula je strašně důležitý, aby jsme si řekli, co se stalo s těmi věcmi, na kterých jsme se domluvili posledně. I za cenu toho, že byste nezvládli třeba ty nové úkoly a nové projekty, tak je důležitější, abyste si řekli, co se stalo s tím, na čem jsme se bavili minule. Protože bez toho lidi mají pocit, že vlastně se tady pořád jenom bavíme, ale nic se nehýbe. Takže to je úplně klíčová věc. Koncepční témata, co potřebujeme řešit, řešení jednotlivých případů, jednotlivých pacientů, klientů, kazuistiky, i to je obvyklou součástí těch týdenních porad. A zase na konci shrnutí, co z toho, o čem jsme se bavili, vyplývá pro koho z nás, co očekáváme, že se stane do příštího týdne. Takže to máme tři ty oblasti a máme smysl práce. Jak jsem říkal, tak jako lidé v paliativě vědí, proč to dělají. Je to činnost, která je vysoce smysluplná. Kontakt s vašimi klienty, pacienty, jejich rodinami, lidmi, kteří se o toto téma zajímají. Jako v každém dává nějaký jakoby, pocit toho smyslu i emočního naplnění. A zároveň ve chvíli, kdy se bavíme s lidmi, tak ta individuální představa je, jako každý z nás má trochu jinou. A teď to, co je důležité, je, že nemusí být špatné. Já jsem byl v týmu, kde všichni ti lidé měli naprosto chválihodné a pozitivní a dobré záměry a ambice. A zároveň, když se to dalo dohromady, tak najednou se to úplně nepotkávalo. To znamená, tam může být někdo, kdo má záměr
poskytovat maximálně odbornou péči, prostě inovovat, být v kontaktu s tím, co se děje ve světě a poskytovat co nejmodernější a nejlepší zdravotnickou péči. Může tam být člověk, který jehož smyslem v té práci je pomáhat ostatním i za cenu toho, že se rozdá, že bychom měli jít za své hranice a limity a naopak poskytovat tu péči takovou, jaká je potřeba i za cenu toho, že se vydáme do nějaké černé energetické díry. Pro někoho dalšího to může být, aby jsme měli dobře nastavené procesy a aby ten náš tým byl jako taková mašina, kde já jsem jedno kolečko, ne to hlavní, ale dobře fungující a všechno je dobře promazané a běží to. To je taky legitimní cíl. No a další člověk, nedej bože, by chtěl mít i práci, při které bude mít i čas na rodinu, nějaký svůj osobní život. A myslím si, že asi bychom nikdy neřekli, že to je cíl, který není taky hoden toho, aby se tady objevil. No a teď, když se tyhle lidé potkají, tak mohou všichni směřovat těm svým cílům, ale je mnohdy se stává, že vlastně tam někde se potkávají, ale potom jsou oblasti, kde jako mi to nic neříká. A v tu chvíli je potřeba říct si, jak to bereme jako tým, aby jsme věděli, co je ten týmový smysl, co je ta týmová představa úspěchu a kdy je to naopak jenom to individuální, že vlastně to těší mě, ostatním to nic neříká, ale třeba jim to aspoň neškodí. To znamená vyříkat si tohleto, dohodnout se a hledat vůbec ty příležitosti, kde ten smysl sdílíme. A ten týmový úspěch a smysl bude, garantuji vám, určitě jiný než váš individuální a než individuální členů v týmu. To, co hodně pomáhá, úplně prakticky, když se bavím s lidmi z paliativy, že obvykle ten autopilot nás vede k tomu pojmenovávat ten smysl vůči pacientům a jejich rodinám. A já doporučuji, abychom šli trochu dál, abychom vlastně přijeli, že to je práce, a takže ten smysl té práce by měl být i pojmenován vůči kolegům. Jakým způsobem je nějak obohacujeme, jakým způsobem jako práce s námi je může těšit. My někdy mluvíme o vnitřní motivaci a tenhle ten model se docela osvědčuje i pro to, jako co vlastně pro ty kolegy můžu dělat, aniž bych jim jenom jako nosil bábovky a koláče, když to je, i to může být docela jako fajn. Já můžu jim pomáhat, aby si všimli toho, co jsme všechno už zvládli. Protože lidi obvykle si nevšímají toho, co jde dobře a více zaměřují na to, co nejde nebo čeho jsme ještě nedosáhli. Takže já můžu být ten, který jim připomene, jaký pokrok už jsme udělali. Já můžu být ten, jako to, nemusím rozporovat to, co ještě není hotové, to, co se nám nepovedlo. Ale jenom dávám na stůl i to pozitivní a vlastně snažím se hledat vůbec ten smysl a snažím se v tom kontextu zorientovat. Je dobře, když pomáhám ostatním kolegům, aby jako se nebáli říct svůj názor, aby neměli pocit, že se rozhoduje o nich bez nich, aby si skultivovali ty myšlenky, které přinášejí do týmu. Mnohdy můžeme se toto téma mnohdy souvisí s tím, že třeba potřebujeme se být v kontaktu s nějakým vnějším partnerem, který na nás má nějaké velké nároky, pojišťovna, zřizovatel, potřebujeme se něco ustát. A potřebujeme si uhájit tu autonomii a jako tým si můžeme definovat vlastně to, že máme nějakou společnou strategii, že nejsme jako série vojáků v poli, kteří sami bojují za správnou věc, ale že se nějak dohodneme a že fungujeme jako jednotka. A to, co funguje, myslím si, že i v našem geografickém prostředí hodně dobře, je, když lidé mají zážitek toho, jak se posunuli, v čem se zlepšili, co se naučili, co před rokem neuměli, teď umí. Takže jenom to je zase něco, co můžeme dělat všichni. Můžeme říct, hele, díky za to, že jsem se od tebe naučil, že. To může udělat člověk zkušený, to může udělat člověk úplně juniorní, který je v týmu krátce. A je to něco, co je vlastně všem milé. Takové to oceňování třeba před nastoupenou jednotkou je řada lidí, kteří to nemají rádi. Ale to, když za nimi někdo přijde a řekne, hele, dík moc, že jsem se díky tobě teda naučila tohleto konkrétní, jako
tak je to něco, čeho si všichni váží. Takže to je něco, co můžeme dělat pro to, aby vlastně ty lidi potom říkají, že ten smysl jsou taky ty kolegové, že vlastně já jako držím, že vidím, že to tady funguje a vidím, že vlastně se máme, jako že se učíme jeden od druhého. Jo, to je takový paradox, že když lidem poděkujete za to, co vás naučili, tak začnou říkat, my se tady učíme jeden od druhého, protože obvykle jsme si vědomi toho, co jsme se naučili sami. No a poslední věc, kdybychom dělali všechno správně, tak jak jsem říkal, když nevidíme, když nemáme ten zážitek toho posunu, toho dosažení těch met, které jsme si vytyčili, tak by to bylo málo čemu platné. A jenom tady já dávám takový model, který může vám připadat až moc technický, manažerský, ale on je vlastně docela jednoduchý a je dobře si ho připomenout. I když nejsme vůbec žádný manažeři, žádný vedoucí, tak je docela dobře ho znát i ve chvíli, jenom proto, abych podpořil to svoje vědomí toho, co jsem udělal. Že si na začátku jasně řeknu a dohodnu s ostatními, co vlastně to tady dělám, co chci dělat, jaké jsou ty moje úkoly. Nějak se tak jako si to vyjasníme. Konec konců bavili jsme se o tom v tématu spolehlivost, tak tady se to jenom potvrzuje. Že si vyjasním, jaké jsou ty cíle moje, konkretizuju si to, jak je, a v tom cíli je potřeba, abych já si položil i otázku, jakým způsobem já poznám, že se to stalo, že jsme toho dosáhli. A potom v průběhu, že to nebude jenom jako taková neřízená střela, ale vlastně, že si jakoby tam dáme nějaké časy, kdy se řekneme, jako jak to jde, jo? Že se jenom jakoby jeden druhého ptáme, jako seš spíš na té cestě, nebo spíš teď to stojí ta věc, kterou si chtěl. A to zase, to je něco, v čem se jako kolegové můžou hodně podporovat. Protože potom vlastně je dobře, když si to reflektujeme, jestli jsme to dosáhli, jestli se to podařilo, nebo ne. A je dobře, když si rozmyslíme tuto reflexi předem nejdřív sami a potom teprve jdeme do toho týmu, pobavíme se o tom, řekneme si, co jsme potřebovali jinak, co z toho vyplývá pro příště. Protože i když si něco nepovede, tak se z toho můžeme jako spoustu věcí naučit a minimálně si můžeme dohodnout, co bychom teda potřebovali příště, abychom zvládli ty úkoly příště s lepším pocitem a možná i dál jsme to dotáhli. Tak. Čili jenom potřebujeme vlastně, aby v tom týmu nebyly jenom slova, ale potřebujeme, aby tam byly konkrétní akce a které mají výsledky. Takže je potřeba, aby ti lidé, jak jsem na začátku říkal, když říkají tu zpětnou vazbu, tak abychom jakoby s tím něco dělali a abychom hledali způsob, jak udělat změnu. Je dobře počítat, že ta změna se nikdy nezastaví, takže v mnoha týmech, se kterými se setkáváme, je taková frustrace, že se pořád ty věci vyvíjejí a mění. Ano, tak to bude. Všichni tím trpíme, ale je pravděpodobné, že se to nezastaví. Pořád budeme vyvíjet věci a pořád se to bude posunovat. Nicméně je důležité, že ve chvíli, kdy se tam jako děje v tom týmu něco, co dlouhodobě nějaký vzorec nevyhovující a vůbec nic se s ním nedělá, nějak se s ním nepracuje, tak je to extrémně frustrující pro všechny členy týmu. To znamená, jako je potřeba, aby se s tím něco dělalo a i ve chvíli, kdy to třeba stojí, tak abyste informovali o tom, že na to nezapomínáte, že se s tím něco dělá. No, sdílejte úspěchy a podporujte, aby lidé v úzokách kradli dobrou praxi. To je něco, co konec konců děláme i v tuhle chvíli, proto vlastně teď vám tady sdílíme některou dobrou praxi z našeho týmu. Určitě budu rád, když se s ní inspirujete a když si přizpůsobíte ale svoji realitě. A když budete mít možnost nějakým způsobem se potkávat, ať už teď v tuhle chvíli spíš online nebo fyzické, budete sdílet, co vám funguje a co zase vy děláte dobře. Čili máme 5 faktorů toho úspěšného týmu. Jsme na konci toho povídání. Když to shrnu, tak to nejdůležitější je vytvořit prostředí, ve kterém se lidé nebojí mluvit, sdílet svoje názory. A zároveň jako to znamená, že hledají i způsob, jak to dělat kultivovaně. To neznamená, že bychom měli na sebe křičet agresivní jako nějaké výroky a myslet si, že to je ta bezpečnost. Ne. Psychologické bezpečí vzniká ve chvíli, kdy dokážeme kultivovaně se bavit i o věcech, na které máme různý názor, kde třeba ještě nevíme, jaká je správná odpověď a zároveň jako spolu udržet ten vztah a jako hledat způsob, jak fungovat dál.
spolehlivost, struktura a jasnost. Jako je dobře zase, když máme to bezpečí, tak si to můžeme vyříkat mnohdy. A zároveň je docela dobře v těchto těch oblastech se na to podívat i trošku jako z vrchu a říct si, kde máme ty třecí místa, kde máme ty místa, kde nás to trošku bolí a možná je přinést, někdy si dá to setkání jenom na to. Ten smysl práce je možná něco, co spíš jde jako na té dennodenní bázi a možná na takových těch jakoby nečekaných kontaktech a poděkováních a tom, že si jakoby uvědomím, co i pro té další lidi je důležité. A vlastně jenom i z toho dopadu práce, já mám zkušenost, že v paliativě tím, jak jde strašně rychle dopředu a jak se spousta věcí vyvíjí, tak mnoho úsilí, které vyvinuli lidi před 15, 10, 5, 2, 1 rokem, tak vlastně jako kdyby už se zapomenulo a já si ale myslím, že jako je strašně dobře se i připomínat to, jakoby na jaké práci jako vlastně, o kterou práci se opíráme a od které práce se odrážíme dál. Takže díky vám za poslech a v tuhle chvíli se ptám, jestli jsou nějaké otázky. Pokud máte otázky, tak pište do chatu, případně i vidíte na obrazovce moji e-mailovou adresu, takže určitě i tam můžete psát nějaké podněty, myšlenky, otázky, tak určitě je to možné i po skončení této konference. Takže pokud nejsou další otázky, tak já vám děkuji a předám slovo dále. Mé jméno je Michal Chytrý a já se tady s vámi dneska budu potkávat nad tématem supervize. A já teď, když jsem si tuhle přednášku chystal, tak jsem si vlastně říkal, že to není úplně jednoduchý z toho úhlu pohledu, že zcela jistě celá řada z vás má se supervizí bohaté zkušenosti. A tak je dost pravděpodobné, že pro některé z vás teď trošku budu nosit dříví do lesa. A pak jsem si jistý tím, že je tady skupina z vás, který máte se supervizí, řekněme, nějakou dílčí zkušenost. A myslím si, že tady určitě bude i skupina z vás, kteří buď ze supervizí nemáte žádnou zkušenost, nebo dokonce máte negativní zkušenost. Takže tohle vlastně moje vystoupení by mělo být nějakým kompilátem pro vás všechny. A to, co bych asi hned na začátku vyhlásil, že je mým záměrem, je, ať jste v jakékoliv skupině, kterou jsem popsal, tak vám supervizi přiblížit jako nástroj, který si myslím, že všichni potřebujeme. A když říkám všichni, tak mám na mysli nás všechny, kteří pracujeme někde s druhým člověkem. Ať už jsme tady v oblasti zdravotnictví, ať jsou to kolegové ze školství, ať tu jsou to kolegové, řekněme, ze sociálních služeb, z pomáhajících profesí. Zkrátka tam, kde je na druhé straně nějaký člověk a my vstupujeme do kontaktu s ním, tak tady se domnívám, že supervize je přesně tím, co v tuhle chvíli může velmi zásadním způsobem napomoct oběma stranám. A v čem ta nápomoc spočívá, k tomu se teď během chvíle vydám. Ten název supervize má několik podtitulů, tak jak jsme je tak trochu, řekněme, jako doupravovali pro naše téma, nebo pro naši cílovou skupinu, tak jedna z těch otázek je, o co vlastně jde a k čemu supervize je potřeba. Tou další otázkou může být, a k čemu já vlastně potřebuju supervizi. To, že asi někdo, kdo se potýká s něčím složitým, jako tomu rozumím, že by asi někde potřeboval nějakou, řekněme, podporu, pomoc, ale já vlastně supervizi nepotřebuju. Takže otázka je, a k čemu bych přesto ji potřebovat mohl. K čemu by mohli potřebovat supervizi mé kolegyně, kolegové? Další podtitulek, k čemu ji mohou potřebovat moji pacienti? K čemu ji může potřebovat můj zaměstnavatel? A ne v neposlední řadě, tam je taky trochu jakoby zásah nebo nasměrování do i mého soukromí, že věci pracovní, osobní, jako skoro nelze oddělovat, je vždycky nějaká provázanost, takže k čemu ji paradoxně mohou potřebovat i moji blízcí tam, kde já ji někde jinde absolvuji a jaký může mít přesahy i do těch mých dalších světů.
Moje zkušenost ze supervizí je více než 20 letá. Takže řadu věcí, kterou teď tady budu nějakým způsobem nabízet nebo kterou vám budu představovat, tak věřte tomu, že je ověřená zkušeností, že to není jenom nějaký teoretický předpoklad. Já jsem před chvilkou zmínil to, že vlastně každý člověk z mého pohledu, který pracuje s druhými lidmi, tak by měl mít supervizi. Proč? My si to možná uvědomujeme a možná ani ne tak docela, ale my pracujeme-li s druhým člověkem, tak vlastně vstupujeme do jeho pole, nebo můžeme říct do jeho příběhu. My najednou se ocitáme v nějakém dění, které on v tuhle tu chvíli vlastně možná zažívá v nějaký dynamický podobě, zažívá v nějaký podobě smutku, v nějaký prostě emoci, která teď aktuálně třeba může být velmi významná a já se najednou ocitám uvnitř tohohle příběhu. A jedno z vlastně z takových fyzikálních zákonů pro komunikaci, když si s ním pomůžu, tak je vlastně to, že já nemůžu ve vztahu s druhým neovlivňovat. Já nemůžu vlastně nezasahovat do dění. A supervize v tuhle chvíli vlastně upozorňuje na tuto skutečnost a říká, ve chvíli, kdy se ocitáte v příběhu druhého člověka, ať už v jakékoliv roli nebo v jakémkoliv kontextu, prostě najednou mu vlezete na to jeho jeviště, tak tam, ať chcete nebo nechcete, tak tam něco vyrábíte. Třeba jenom zabíráte prostor. Ale máte tam nejspíš nějaký svůj part, který tam odříkáváte. A já v tuhle tu chvíli vlastně, abych byl dobrým hercem, a herec je vždycky jednak individualita, ale jednak součástí nějaké smečky, která spolu s ním ten příběh tvoří, tak bych měl mít co největší povědomí o tom, co já tam vlastně v tu danou chvíli dělám, co tam provádím, co tam přináším, co tam způsobuju, čemu tam paradoxně můžu bránit a co můžu brzdit, co naopak moje přítomnost může pro toho druhého přinášet rozvojového nebo úlevného. A supervize je přesně ten prostor, který tyto otázky vlastně vyhledává, který tyto otázky se snaží definovat. A tím se vlastně dostáváme k tomu, co tady na tom slajdu slíbí, že supervize je proces poznávání, pochopení, zahlédnutí něčeho, čeho jsem nebo mohu být součástí. Takže supervize je práce na porozumění toho, co způsobuje moje chování, jednání, reagování a tak dále. Já se občas potkávám s tím, že supervize i možná na základě nějaké nešťastné zkušenosti je vnímaná naprosto jakoby opačným jakoby obsahem, než ve skutečnosti má. Tím mám na mysli to, že někdy se potkávám s tím, že lidi mají pocit, supervize to je kontrola. Supervizor je kontrolor kvality práce. Já když jdu na supervizi, tak vlastně já tam v tuhle tu chvíli jakoby dostanu nějaký moment hodnocení, jak na tom vlastně jsem. To je naprosto mylný pohled a pokud se někdo jakoby s takovouto supervizí nebo se supervizorem takto pracujícím potkal, tak ho velmi rychle opustíte. Jiný pohled, s kterým se potkávám, nebo zkušenost, že supervizor je ten, který mě řekne, co je dobře a co je špatně. Supervizor je ten, který toho ví víc než já. To je nesmysl. Supervizor má jiný typ zkušenosti. Supervizor se dívá na tu situaci, kterou tady ten tým nebo ten jednotlivec přináší z jiného místa, tudíž vidí trochu jinou perspektivu a jeho periferní vidění je jiné než těch, kteří jsou úplně těsně u toho příběhu. Někdy jsem bohužel taky jako zažil pocity, anebo nevím, obávám se, jestli dokonce ne i zkušenosti, že vlastně supervize je taková prodloužená ruka vedení. Že vlastně vedení najímá
supervizora, platí supervizi. Takže vlastně to je nějaká, řekněme, ještě i další jakoby donášecí rovina zase. Kdyby tohle mělo se dít na supervizi, tak naprosto s odpovědností říkám okamžitě ji opustíte. To je přesný opak toho, k čemu supervize má sloužit. Supervize má sloužit k tomu, abychom se zastavili, abychom si ujasnili, co se nám to vlastně děje, abychom se zastavili nad situacemi, které mají otazník, které mají vykřičník, u kterých jsou pochybnosti, u kterých jsou nejasnosti, nejistoty a tak dále. A snažili se rentgenovat, co se to tam vlastně děje. Když se posunu ve svých slidech o kousek dál, tak vlastně jenom ještě dokončím kontext, který nám v tuto chvíli vlastně nabízí, řekněme, dva zásadní druhy supervize podle počtu přítomných a může být individuální supervize, to znamená jeden na jednoho. Jo, já sedím se svým supervizorem sám, přináším mu si situace, témata, jak potřebuju, nebo skupinová, to znamená ve skupině pracujeme na situacích, které jsou aktuální. A to pak supervize v tom, jako v tom skupinovém módu může být takzvaně případová, to znamená mluvíme se nebo zaměřujeme se na případy, které teď zrovna aktuálně probíhají, které řešíme, nebo které třeba už i skončily, ale pořád nějakým způsobem v nás znějí a potřebuju si tam v nich udělat nějakým způsobem víc jasno. Týmová supervize, co to je? No, ve chvíli, kdy pracujeme v týmu, tak ta situace je v něčem velmi jednoduchá, protože tam mám spoluhráče a mám tam krytá záda a tak dále. Na druhou stranu, fungování týmu, jak vlastně můj předchůdce, tady vlastně o něm mluvil, tak vlastně tam bylo nádherně vidět, jaká složitost v tuhle chvíli je ve hře, pokud jde o dobré fungování týmu, o pravidla, o bezpečnost a tak dále. A týmová supervize vlastně na tohleto cílí. To znamená, když bych použil příklad, jakýkoliv tým se dá přirovnat k nějakému sportovnímu týmu. Mně je blízko fotbal, takže bych si možná použil tenhle ten příměr. Fotbalové mužstvo, aby vítězilo a aby ty hráči v něm byli spokojení, aby se tam realizovali, aby měli dobrý pocity sebevědomí, tak je potřeba, aby celá řada věcí byla jasná. Kde hraju? Kde mám svý místo? Musíme umět mluvit o tom, že opakovaně já do toho svého prostoru nedostávám přihrávky. Proč je tam nedostávám? Já v tuhle chvíli vlastně potřebuju vědět, když nastane tahle ta situace, co se ode mě čeká. Co v tu chvíli vlastně mám udělat, abych i pro ten tým posloužil tím nejlepším na tom svém místě. Tohle všechno jsou témata, která jsou zásadní i pro týmovou supervizi. Něco se nám v týmu děje, co to najednou způsobuje. Kdo se kam v tuhle chvíli vlastně posouvá, kdo se stahuje, co se to tam vlastně najednou děje, že tuhle tu věc nikdo neuchopí. O čem to je? Že si dáváme přednost nebo že není vlastně jasno, co, jakoby, komu ta věc patří, kdo má mandát a tak dále. Dokud o těchto věcech v týmu nezačneme mluvit, tak je jenom tak jakoby někdy trošku zázrak, že se ty věci sami začnou nějakým způsobem dobře dít. A týmová supervize vlastně slouží k rentgenování našeho fungování týmu, k otevírání nejenom těch témat, toho organizačního nebo řekněme toho výkonového schématu. Zvlášť ty vaše týmy, pokud v nich jste v rámci paliativy, jak si za chvilku řekneme, tak pracují s ohromně mohutným emotivním polem. Pracují s fenomény bezmoci, pracují s fenomény neštěstí a frustrace a tak dále. A tohle jsou věci, které není možné, aby se na nás nepřenášely a nepřenášely se i dovnitř toho týmu. Jak se umíme vzájemně podržet? Víme, co kdo v týmu vlastně potřebuje. Co a já, když zůstanu konkrétně u sebe, co já vlastně vyloženě chci, když nastane takováhle situace? Vidí to ostatní? Mluvil jsem o tom, sdělil jsem jim to a tak dále. Supervize má šanci všechny tyhle ty témata, otázky a nastavit a ošetřit. Ještě tady uvádíme supervizi projektu, supervizi systému. To je jenom tak na dokreslení toho, co všechno ještě supervize může nějakým způsobem obhospodařovat. Takže
Na co se můžeme zaměřovat v supervizi? Hodně často třeba přicházejí lidé a říkají, no já vlastně ale nic nemám. Hrozně častá věta na supervizi, hodně u začátečníků. A já tomu rozumím, že nemají, ale nesouhlasím s nimi, že nemají. Taky někdy jdu do lesa a ty houby tam jsou, ale já je nenajdu. Pracuju-li s lidma, tak vždycky mám nějaké téma, protože vždycky se mi něco děje. Ale může se dít to, že já tomu nepřikládám váhu, anebo mám pocit, že to je málo na supervizi, nebo mám pocit, že v tuhle chvíli to by nikoho nezajímalo. Tohle to jsou všechno takové, řekněme, jakoby záležitosti, které jsou přirozené a normální a je možná postupem času a nějakým, řekněme, jakoby nácvikem, že když něco přinesu, tak ono to vždycky nějakým způsobem má smysl. A nejenom pro mě, ale i pro ty ostatní. Takže přináším třeba já nějaký konkrétní moment, který jsem zažil a nebyl jednoduchý. Můžu přinášet já vztah s kolegou, s kolegyní. Já vždycky mám trošku jako obavu, jestli na tebe moc netlačím, jestli v tuhle chvíli, když vždycky přijdu s tímhletím, tak ty mi to neřekneš, ale jestli... To jsou všechno věci, které je potřeba čistit. Pokud je nečistíme, tak oni tam někde zůstávají třeba jenom v pochybnostech, ale už i mají šanci blokovat nebo brzdit nějakému splavnějšímu pohybu uvnitř týmu. Vztah já a pacient. Proč já se k tomuhle tomu pacientovi vždycky hrozně těším? Čím to je? A proč tady s tímhle pacientem nebo s touhletou rodinou? Já vlastně, kdyby si je vzal někdo jiný, bylo by to lepší. No to je přirozený, že s někým se nám pracuje líp nebo hůř. Ale jsme profesionálové ve chvíli, kdy tomu rozumíme, kdy vlastně si dokážu najít prostor a čas, abych si odpověděl na otázku, a co tahle rodina vyrábí, že já se v ní necítím dobře. Co já vlastně v té rodině v tuhle chvíli nabízím, ale výsledek je ten, že odcházím s pocitem, že jsem tady byl zbytečně. Co to je? Čím víc rozumíme dění kolem nás, tím víc i máme šanci těm druhým poskytovat, nabízet sami sebe. Další já a jiné osoby v rámci nemocnice, já a můj tým, já, moje role uvnitř týmu, moje pozice uvnitř týmu, moje pocity uvnitř týmu, všechno tohle to vlastně patří na supervizi, ne abychom se tady nějakým způsobem hodnotili, pranýřovali nebo hledali nějakou vinu. Zase se odvolám na pana kolegu Martina, který vlastně hovořil přede mnou, který ve vztahu k týmu se přesně těch věcí také dotýkal. Já a systém, já a úkol, který mám řešit. Když teď v chvíli zůstanu u našich, řekněme, týmu, u naší tématiky, u paliativní tématiky, tak ona má samozřejmě logicky svá specifika. Kdybychom si vedle sebe ku příkladu teď posadili paliativní tým a posadili si, řekněme, tým, vymyslím si, nějaké třeba komunity pro drogově závislé, tak to jsou dva týmy, které budou určitě identické, řekněme, v té rovině rolí, že tady i tady jsou lékaři, tady i tady jsou psychologové, tady i tady jsou sociální pracovníci, ale samozřejmě logicky náboj, obsah je dost odlišný. Takže to, co v tuhle chvíli vlastně by supervize měla ošetřovat specificky, pokud jde o paliativní týmy nebo o jedince na supervizi, kteří v paliativní péči působí, tak je to bez pochyby enormnější emotivní zátěž. My se potkáváme možná s nejvíc vyhrocenými emocemi, protože se potkáváme se situacemi, kde opravdu jakoby ten lidský život spěje k nějakému závěru a neumím si představit, kde, v jaké jiné situaci by emoce mohly být ještě výraznější a vyšší než strach ze smrti, strach z opuštění, strach z mnoho dalšího, co tohle provází. Další, co je vlastně specifikou a na supervize jednoznačně patří, je právě to, co jsem na začátku říkal, náš vstup do pole rodiny, náš vstup do intimity rodiny. My se opravdu v tuhle chvíli dostáváme do pole, kam se většina našich kolegů nedostane.
Já profesně, kromě supervize, dělám rodinnou psychoterapii a párovou psychoterapii. A je veliký rozdíl, když pracuju s rodinou, kde je problematické dítě, které třeba nechodí do školy, které bere drogy, které v tuhle chvíli má nějaké jakoby úlety a ta rodina se s tím najednou nedokáže nějak poradit. Tak to je samozřejmě jakoby velmi složitá situace, ale emočně je to úplně něco jiného, než když pracuji s rodinou, kde třeba umírá desetileté dítě. To jsou naprosto odlišné dimenze prožívání a té hustoty toho vzduchu v té chvíli, v té ordinaci, kdyby na to existovaly měřáky, tak je naprosto, jakoby tam bude ohromnej jakoby rozdíl. Takže to se týká našich vlastně paliativních týmů, že vstupujeme do vyhroceného prostoru rodiny, kde ta míra blízkosti, intimity je vlastně hrozně teď křehká, narušená právě tím, že určité, řekněme, bazální jistoty jsou zásadním způsobem ohroženy. U našich pacientů, jestli tam něco dominuje, tak je to tlak. Tlak z nejrůznějších jakoby stran, který my, když do té rodiny třeba vstupujeme, tak nemůžeme necítit. A nemůže se najednou přelívat na nás. A to je přesně něco, co se nám třeba zrovna v té rodině může dít, že je tam taková míra zátěže a tlaku, kterou když jenom vstoupíme do těch dveří, tak okamžitě ji prostě cítíme. A co já dělám velmi často, když jsem pod tlakem? No mám tendenci ho přesunout na někoho vedle, abych nezůstával na mě. To se nám všechno může dít. Supervize je prostor, který by tyhle ty situace, stavy, pocity, prožívání měl ošetřovat. Příběhy o konci a bezmoci, to je to zase, čím se my v našich příbězích potkáváme a kde my sami potřebujeme být ošetřováni, protože tady v tuhle chvíli to je zátěž, která je na hranici maxima. To, co dalšího vlastně je, že v naší práci v tuto chvíli je velký fenomén, napsal jsem rychlost dění a omezený čas. Rychlost v tom, jak ty věci jdou a vlastně určitá omezení toho, co se musí stihnout, nebo by se mělo stihnout v nějaké době. Zase, ve chvíli, kdy cítím neklid, už jenom když někam přicházím, pojďme s tím na supervizi. Se vším se v tuto chvíli dá nějakým způsobem pracovat. Supervize není tak, která vás toho zbaví. Ale i když i to se stává. Ale je tím, co vám vlastně v tuhle chvíli může nabídnout jiné pohledy, jiné cesty, nápady, přijetí této skutečnosti, která mě dostává do kolen jako normy, která je v něčem třeba velmi důležitá. Tak a teď je tady celá řada, řekněme, nějakých zhrnutí, co se týče supervize, které jsem vlastně takhle nějak jakoby zkoušel definovat. Já vám to všechno číst nebudu, já ten slide vždycky dosvítím a nechám ho takhle chvíli svítit, ale protože mám, jestli se dobře dívám, ještě asi 5 nebo 7 minut, tak se chci zastavit u jedné věci, tady jsem si to napsal, kdybychom byli v nějakém teď jakoby formátu naživo, to znamená, že byste teď tady všichni kolem mě seděli a poslouchali a já bych nechal na závěr nějaký prostor pro otázky, což se tady v režii zeptám, jestli tam bude nějaký prostor pro otázky, ne. Jo, bude, necháme takový 2-3 minuty a bude to naživo, nebo to spíš mě přijde mailem? Přijde to na ten chat. Výborně, takže mi to přijde na ten chat. Takže se může stát, že na to bude čas odpovídat nebo ne. Já jsem člověk, který má tendenci být vždycky o krok vpředu, nějak v předstihu. Mám potřebu se koukat jakoby za roh. Takže když jsem si představoval tuhletu situaci, jak jsem si říkal, a kdybyste tady seděli, na co byste se mě nejspíš možná měli jakoby ptát. A ani jsem to tolik nevymýšlel, protože jsem vlastně si vybavil nejrůznější otázky, které v souvislosti se supervizí dostávám. Když se k ním dostanu, tak vám tady zase ještě nasvítím další, řekněme, různé nápady toho, co supervize poskytuje a nabízí. A třeba jedna z těch otázek, který možná v rámci té týmové supervize, ta týmová supervize asi zajímá jakoby nejvíc, nebo nejčastěji,
tak třeba může být ta, a co když ale část týmu tu supervizi nechce a jakoby odmítá, co pak máme dělat? Jsme tým, chceme supervizi, ale půlka říká, je to na nic a tak dále. No, tak bych asi řekl, no helejte, asi zase, k čemu slouží supervize? Supervize slouží k tomu, abychom odhalili spodní vody, abychom si uvědomili kontext, abychom si uvědomili podhoubí, které něčemu dává tam nahoře virus. Takže bych říkal, přesvědčte kolegy, ať aspoň jednou nebo dvakrát na supervizi jdou. A tohleto téma vy tam přineste. Půlka týmu v tuhle chvíli ze supervizí má nějakou patálii. My nevíme jakou, my nevíme z čeho pochází. Tam může být důvodem nejistota, obava, úzkost, špatná zkušenost. Nebo i nějaká osobnostní zkušenost úplně odjinud, že jakoby já, když někde o něčem povídám, tak vlastně mám pocit, že jsem za úplnýho blbce a tak dále. Jinými slovy, asi není jiná cesta, než riskovat nějakou zkušenost ze supervizí a ty kolegy k tomu nějakým způsobem aspoň na nějakou malou část přemluvit. A může se to podařit a nemusí. To tak prostě je. Další otázku, kterou jsem si tak jako připomněl, že občas jí slýchám, že zažil jsem supervizi, kde jsme hlavně mlčeli a nikdo nechtěl s ničím přijít. No, kdyby ta otázka zněla přesně takhle, a já jsem ji od někoho z vás dostal, tak bych možná asi měl tendenci reagovat na slovíčko nechtěli. A ptal bych se, a jak to víte, že vlastně nechtěli přijít? Co když neuměli přijít? Co když nevěděli, jak přijít? Jak to teda vlastně v tuhle tu chvíli bylo? A pak řeknu druhou věc. Pro mě třeba je mlčení na supervizi neuvěřitelně důležitý a významný fenomén. Kdy máme šanci v týmu sedět, mlčet, nebýt pod tlakem, že musíme něco vymyslet? A nechávat hlavu, aby zpracovávala to, co zrovna třeba jsme si teď tady před chvilkou pojmenovali. Takže třeba pro mě mlčení v supervizi je naprosto přirozený, dokonce báječný. A dokonce říkám, lidi, jakoby mluvte až ve chvíli, kdy se vám opravdu bude chtít mluvit. Tohle je exkluzivní prostor, který respektuje přesně to, co potřebujeme. Tady nejsme ve výkonovém poli, tady nemusíme teď odvádět jakoby nějakou rychlost nebo nějakou kvalitu. My teď tady v tuhletu chvíli vlastně klidně můžeme být jenom s tím, co se nám teď v hlavě děje, a využijte toho a učte se to, že je to taky něco, co v životě potřebujeme. Ještě máme asi 3 nebo 4 minuty a těch otázek, které mám asi 10, tak ještě vezmu aspoň jednu. A vzpomněl jsem si, že byla třeba otázka, zažil jsem supervizi, ze které lidi odcházeli rozhození, naštvaní, nespokojení. Je to nějak normální, nebo důležitý, nebo ten supervizor nějak špatně? A mně se chce říct, ano, bez pochyby supervize, kromě toho všeho, co teď tady vysvěcujeme, jak je výborná a jakoby báječná a skvělá, tak taky zároveň na supervizi není možné, abychom se nedotkli bolavých míst, abychom se nedotkli něčeho, co v tuhletu chvíli vlastně nějak není úplně mě jakoby pochutí. No to je norma. Teď já ten příběh, který jsem přinesl, tak se v něm tohle děje. Není možný, abych tady najednou mluvil o tom příběhu a vlastně nepřinášel zároveň i tu nejistotu, obavy, strach, frustraci, pocity, já nevím, jako zeselhání a tak dále. Takže může se dít to, že opravdu ze supervize odcházím a je mi hůř, než když jsem přišel. Ale věřte tomu, že je to nějaký proces, který v tuhle tu chvíli slouží k úzdravě, stejně jako když nějaká rána se jakoby čistí, tak v té první fázi taky vždycky víc pálí a víc bolí, a než pak zase přijde nějakým způsobem trochu k sobě a začne se dělat nějaký strup. Je to tak, ale znovu, a to podtrhávám, je potřeba s touto situací se na supervizi vrátit. Posledně jsem odcházel a bylo mi blbě. Tomu jsem nerozuměl, tohle mě naštvalo. Cítil jsem, že mě tady všichni říkáte jenom to, co jsem udělal. Musíme o tom mluvit, protože zase tam může být velká míra nedorozumění, nepochopení a tak dále. Poslední slide, co ještě supervize taky podporuje, já ho tam ještě chvilku takhle nechám vysvícený, a protože mám poslední minutu, tak se s vámi pomalu začnu loučit. Tady na závěr bude ta... Aha, teď se mi tam něco objevuje.
Dobrý den, prosím, jak se dá dlouhodobě pracovat s takovým napětím, kde jsou hranice, kdo by v týmu raději neměl být je. Tak to se, paní kolegyně, omlouvám, nebo pane kolego, nevím, kdo tam je pod tím. To je otázka, kterou bych asi tak jakoby možná v půl hodině nedokázal úplně teda jakoby odpovědět. S napětím dlouhodobě, když pracujeme, je to zpráva o tom, že s ním moc neděláme, nebo že se k němu neumíme nějak vydat, abychom ho snižovali. Jaké hranice teď úplně taky nevím. A kdo by v týmu raději neměl být? Já si myslím, že v týmu musí být každý. Každý je v týmu důležitý. I ten největší rejpal, i ten největší bojkotér je v týmu strašně důležitý, protože tam má svoji roli. A ta role není bezvýznamná, i když může být někdy třeba úplně nepříjemná nebo přijatelná. Takže omlouvám se, že ta odpověď byla jenom takhle lakonická a rychlá. A já teď ještě tam pustit poslední slide, kde je tedy kontakt na mě. A tím se s vámi rozloučím a chci vám popřát možná dvě věci. A ta první věc je, abyste se potkali se supervizorem, který v tuhletu chvíli vám dá jasnou zprávu o tom, že všechno, co jsem vám tady dneska vlastně říkal, tak platí a není to jenom nějaká utopie a chiméra. A abyste v supervizi našli zdroj úlevy, abyste v něm našli zdroj uvolnění a i zdroj, řekněme, nějaký naděje, že s každou situací se dá bez pochyby něco dělat. Mějte se moc hezky a děkuji za pozornost. Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás takhle na dálku a doufám, že jste pořád s námi. A já bych vlastně teď asi řekla, jak to, co říkal pan doktor Mertl a pan doktor Chytrý, se odráží v praxi. Nejenom v mobilním hospici, kde pracuji, ale i v organizaci Lékaři bez hranic. Já když mě Lucka Hrdličková poprosila, jak správně koordinovat lidi a mluvit na tohle téma, tak jsem si říká, no, co to vlastně je správně koordinovat lidi. A tak jsem koukala do literatury, co to vlastně je koordinace, co tím získáváme. Tak na mě vyběhlo tohle, nějaký společný úsilí, dosažení cíle, společná práce. Vyběhlo na mě, že je to jedna z klíčových funkcí každého vedoucího, což asi všichni víme, ale co to vlastně všechno obnáší? Já jsem si říkala, tak dobrý, koordinace je co? Skoordinovat lidi, aby byli ve správný čas na správném místě. Je to úplně to všechno, co to znamená. A pak vlastně druhá věc, která mi naběhla, byl orchestr. Nejlepší, co si dovedu představit, úžasná koordinace. Máte spoustu lidí, kteří potřebují ve správný čas zmáčknout tu správnou klávesu, zahrát na tu správnou strunu, případně pokud tam máte vokály, i zaspívat a všechno to ladí dohromady, když se to povede. A orchestr, když si ho představíte, tak funguje takhle. Spousta lidí, spousta nástrojů, a někdo mi na tom v obrázku chyběl. A je to dirigent. Ale k čemu tam ten dirigent je? Hned jako druhý mě napadlo. Vzpomněla jsem si na příběh Fulžuma z knížky Vše, co chcete vědět, jste poznali v mateřské školce. A on měl vlastně příležitost dirigovat orchestr, dirigovat devátou. Člověk, který s tím nemá žádnou zkušenost, postavil se po nějakým lehkým tréninku před velký orchestr a orchestr začal hrát. A to, nad čím on tam uvažoval, je, potřebuje vůbec takovýhle orchestr, který je vytrénovaný. Všichni ty lidi mají pravděpodobně několik škol na to, jak hrát na svůj hudební nástroj, na to mají dlouhá léta praxe a já tam vlastně jenom mávám hůlkou. A co já vlastně dělám? Pro mě je to takový synonymum koordinátora, toho, co já si představuji, že koordinátor dělá. Někdy říkám, jenom tam je a mává hůlkou a vlastně nic nedělá. Michal Chytrý mi několikrát říkal, neříkej tam jenom, je to, co děláš, je to ta tvoje práce.
Já bych vás sebou teď chtěla vzít na cestu dvěma příběhama mýho života. Jedna je s Lékařema bez hranic, kdy vlastně jsem si půjčila tady tu větu. Spolupráce, koordinace je tím, že přimějeme někoho nebo skupinu lidí spolupráci. A vybavila se mi moje mise na lodi, tak já vás na ní teď sebou vezmu, kdy opravdu jsme si říkali, koordinátor je potřeba i na té lodi. Co vlastně tam ten koordinátor dělá? My jsme byli na lodi, představte si velkou loď, kam se vejde 500 lidí na palubu, když si sednou vedle sebe, někdy i trochu víc. A bylo nás tam 11. 11 členů Lékařů bez hranic, něco 4 z nás byli zdravotníci, zbytek byli takový technici, kteří zabezpečovali technické vybavení té lodi, zásobování a nějakou koordinaci i těch pasažérů na lodi. Ta loď byla záchrana a my jsme vlastně na palubu brali lidi v nouzi. Když jsem přijela na tu loď, tak náš vedoucí byl bývalý voják. Nebyl to mariňák, ale byl to bývalý voják, který jel na pravidla. Ty záchranné akce probíhaly, my jsme stáli v pozoru před každou záchrannou akcí půl hodinu, všechno připravené. Ale vlastně jsme neměli moc prostor na to mít nějaký nápady, koukat se, co se okolo děje, co můžeme vylepšit. Prostě jsme dělali svou práci a dělali jsme ji dobře. A teď přeskočím o pár měsíců dozadu, kdy se koordinátor vyměnil. A najednou byl koordinátor Mikele, který neměl žádné zkušenosti s vojákama, byl to člověk z Lékařů bez hranic, nebyl to člověk, který byl někdy na lodi a ved záchranné akce, samozřejmě nebyl sám, měli jsme tam kapitána, měli jsme tam další lidi, kteří se záchrannýma akcema měli zkušenost, ale tohleto byl náš vedoucí, na něj my jsme se koukali a spoléhali. A najednou ta atmosféra se změnila. Ty záchranné akce probíhaly úplně stejně, my jsme byli připravení půl hodiny předem, všechno dopadlo tak, jak mělo. Lidi z malých člunů se dostali na velkou loď bezpečně, my jsme se o ně postarali, starali jsme se o ně 2 dny, ale ta atmosféra mezi námi se strašně změnila. Najednou tam byl prostor pro nápady, jak pro všechny ty lidi, pro těch 500 nebo 1000 lidí na palubě, jsme mohli udělat spoustu věcí, na to předtím nebyl prostor. Ty akce byly naplánované stejně, co je třeba udělat, kdy je co potřeba udělat, jaká je časová osa, jaký jsou priority v tu chvíli a jak se mění v průběhu té akce. A najednou, ale my jsme měli možnost k tomu přispět, jak tu další záchrannou akci udělat líp. Za Kima jsme vlastně dělali jednu akci za druhou. Co se má udělat, kdy se má udělat, to byly věci, které nás napadaly, jak to vylepšit. Ty akce probíhaly úplně stejně. Vlastně jediné, co se změnilo, byl nějaký náš vnitřní pocit mezi těma 11 lidma na palubě. Když byl na lodi Kim, jako náš vedoucí, ten bývalý voják, tak vlastně spoustu věcí dělal sám. Byl na můstku s kapitánem, hovořil s centrem v Římě, byl na malým záchranným člunu, hovořil přímo s lidma na té lodi. A všechno dělal sám. My jsme každý měli svoji úlohu, ale nikam dál jsme už nezasahovali. Když byl na lodi Mikele, najednou se nám otevřel prostor k tomu vyzkoušet si jiné věci, vyzkoušet si to, co dělají logistici, vyzkoušet si, jak se vážou uzle, protože to bylo potřeba na té lodi. Takže najednou moje kompetence, moje možnosti, jak já se můžu zapojit víc do té záchranné akce, do plánování, do přípravy a potom následně i nějakého hodnocení, tak se zvětšily. Já už jsem nebyla jenom zdravotní sestra, ale dělala jsem toho mnohem víc. Komunikace probíhala úplně jinak. Když tam byl Kim, tak vlastně, když to úplně zhrnu do kostky, tak to bylo ano, ne.
Když tam byl Michele, Michele se nás ptal, jak byste to udělali, co by vlastně bylo lepší v tu chvíli udělat. Takže takhle my jsme se cítili, když tam byl Kim. To, jak jsme vlastně pak hodnotili ty výsledky a jak se používali k nějakému zlepšení, byl velký rozdíl. V obou případech, i za Kima, i za Michele, jsme se o tom, co se povedlo, co se nepovedlo, bavili. Za Kima se toho ale moc nezměnilo a za Michele jsem měla pocit, že každá další záchranná akce je vlastně lepší, je i pro nás komfortnější, je komfortnější pro ty lidi. Hledali jsme nové cesty, jak to dělat jednodušejc a efektivnějc. A já se ještě vrátím sem. Jenom na závěr bych chtěla porovnat stejný prostředí, stejná loď, stejný členové týmu víceméně až na vedoucího. Stejný výstup z těch záchranných akcí. V obou případech i za Michele, i za Kima se to velmi povedlo. To, co se změnilo, ještě jednou zopakuju, byl nějaký náš pocit. To pocit z naší práce a to, co tady zmiňoval pan doktor Chytlý i pan doktor Mertin, tak bylo to, že my jsme se v té práci cítili užiteční. My jsme se cítili v obou případech, ale tady to mělo ještě jinou rovinu, když jsme k tomu mohli přispět. A já vás teď vezmu do své současné práce, do cesty domů, kde pracuji jako koordinátor dětské paliativní péče. Co to vlastně znamená? Já jsem celý svůj život si říkám, co je vlastně moje práce a co do toho všeho patří. Co koordinátor dělá? Vlastně dává té dětské paliativní péči v cestě domů nějaký společný cíl. Pro spoustu mých kolegů ten společný cíl je rodina a dítě. Pro mě taky, ale je trošku vzdálený. Pro mě ten cíl, ten střed mýho úsilí a zájmu jsou moji kolegové. A myslím tím kolegy v cestě domů, ale myslím tím i kolegy, s kterými spolupracujeme jako domácí hospic. Ať už je to paliativní tým, podpůrný a paliativní tým tady v Motole, v jiných nemocnicích, nebo ať už jsou to ošetřující lékaři, organizace, který k nám dětské pacienty referují. Tak v mým přemýšlení jako koordinátor myslím hlavně na ně. Podpořit je tak, aby oni mohli mít ve středu toho zájmu to dítě a rodinu a mohli se o ně dobře starat a dobře je opečovat. Jak si přitom připadá mi někdy takhle? Rozrážení stěn, bariér, posouvání nějakých norem, změn, a nejenom v cestě domů, ale hlavně v okolí, kdy kontakty s jednotlivýma nemocnicema jsem zjistila, že musí být docela častý, že nestačí zavolat jednou za rok, jak se máte, co děláte, my jsme pořád tady a pořád poskytujeme tuhletu službu, ale je potřeba nějaký pravidelný kontakt a tyhle ty kontakty udržovat. Je to ale i takový trochu nahlížení do soukromí nebo do pracovního soukromí mých kolegů. Co si myslejí o té práci, jestli by to nechtěli dělat? Co je napadlo, když se staráme o dětský pacienty a vyprávíme o té naší práci? Jak bychom to mohli dělat líp, než jak je to nastavený? A vlastně jsem si říká, aha, tak koordinátor není přesně jenom tady k tomu pacientovi pojede tahle sestra tenhle týden, ale koordinace nápadů, toho, co vlastně, co koho napadá a jak to možná využít. Někdy si takhle připadám, já jsem ten křičící, kdy si říká, pojďme to dělat takhle, nemohli bychom to dělat takhle a nevidím odezvu, ale mění se to. V průběhu času my už máme s kolegou nastavenou formulku, takový varovný výstřel, kdy on ví, že já přicházím s dalším nápadem a otevřeně říkám, nemusí být vždycky moje. A vlastně mě to těší, když nejsou moje a jsou pozbíraný od jinot. Jsou to postřehy, který pak dáváme dohromady.
to, že se o ty nápady dělíme a snažíme se je posouvat nějak dopředu, je nějaká práce, komunikace. Já jsem vlastně teď zjistila, kolik práce mi zabere povídání si s lidma, ať už v nemocnicích, nebo v týmu. A dlouho jsem si nemyslela, že tohle je moje práce, že to zahrnuje moje práce a že s tím mám počítat, že se s někým bavíte o tom, jak se má a jak se na věci dívá, co by mohl zlepšit, co se úplně nepovedlo, co se naopak povedlo. Tohle jsou moje pochybovačné chvíle, kdy si říkám opravdu, jako tohle to všechno patří do práce koordinátora, tohle takhle daleko já mám mít. A nemám možná dělat víc, nemám možná víc jezdit do rodin, než se starat o to, jak se mají kolegové, jak se mají v nemocnici, jaký služby poskytujeme a co vylepšit. Neměl by tohle, neměla by ta rodina a ten pacient být ten první, na koho já myslím. Pak si po chvíli řeknu, že ne, že přesně tohle dává smysl. Podpořit moje kolegy, koukat se, co oni umějí, co dokážou a možná je trochu popostrčit v tom, co by ještě mohli umět, koukat se na jejich potenciál a pomáhat jim se rozvíjet. I když možná je to někdy úplně mimo jejich komfortní zónu. Ale ten pocit, který já z toho pak mám, když oni to dokáží, když z té komfortní zóny vystoupí, když mám kolegy, kteří říkají, to je strašně těžký starat se o dětského pacienta, to asi není úplně pro mě, a pak to dokážou, pak to hodnotěj jako velmi přínosný, jako velmi přínosnou zkušenost pro ně samotný, ale viděj ten efekt v té rodině, co všechno ta služba může poskytnout, tak je to pro mě vlastně velká odměna za ten čas, který já nejsem v té rodině, ale jsem s mýma kolegama. Někdy je to balanc toho, vyvážit přesně tyhle ty dvě věci a vyvážit to, že já koordinuju pár lidí, který poskytují péči v rodinách, pár kolegů v nemocnicích, s kterými se bavíme, a balanc mezi mýma nadřízenýma, který koordinují mě, a zodpovídání se toho, že tohle ano, tohle je moje práce, co dělám, bavím se s lidma, co dělám, vymýšlím, jak to udělat líp, co dělám, podporuju moje kolegy. A není to vždycky úplně jednoduchý, protože stejné pochyby, jaký mám já, jestli opravdu nemám víc v těch rodinách, tak mají i oni. Já bych nakonec to uzavřela tak, že bych vám chtěla popřát, abyste i vy, pokud jste koordinátoři vedoucí, měli takhle vybudovaný tým, který šlape, o kterém víte, že každý člen má svoje zkušenosti, svoji aprobaci a vy jste ten, kdo mává hůlkou, jen škrtám, vy jste ten, kdo mává hůlkou a vlastně jim dává tu možnost spolupracovat a zazářit, aby na konci byla skladba, která lahodí vašim uším, vaší duši, a i vašim očím, pokud můžete sledovat online. Tímto já bych skončila cestu příběhama mýho života v cestě domů a s Lékařema bez hranic. Máte tu na mě e-mail, pokud byste měli nějaké dotazy, podněty, rady, tipy. A chci poděkovat cestě domů a nadačnímu fondu Avast i nemocnici Motol, že můžeme tuto konferenci online pořádat a těším se někdy brzy osobně na setkání. Děkuju. Děkujeme za perfektní přednášku, v čem se podle tebe doplní tvé zkušenosti s misí Lékařů bez hranic a v paliativním týmu mobilního hospice. Děkuji moc za pochvalu. Já jsem dlouho nevěděla, v čem, nebo trvalo mi to chvíli, jak tyhle ty dva úplně odlišné světy do sebe můžou zapadnout.
A co mi Lékaři bez hranic dali, je obrovskou flexibilitu. Obrovskou flexibilitu, jak zacházet s prioritama v tuhle chvíli a v tenhle moment, nehledě na to, co se děje, a nějakým způsobem si to přenastavit. Což jak vy, co pracujete v paliativní medicíně a hlavně v hospici, víte, že se může to, jak máte naplánovaný den od A do Z, změnit a celý zpřeházet. Tak to je možná jedna věc. Druhá věc je obrovská zkušenost práce s lidma z různého prostředí. Já když přijedu na misi z Lékařů bez hranic, většinou, nebo když to řeknu, 99,9% z misí jsem nevěděla, s kým spolupracuju. A poznala jsem, že obrovský úsilí musím dát do toho ty lidi poznat, abychom mohli opravdu spolupracovat. Stejný cíl nám všem byl známý, ale abychom toho mohli dosáhnout, abychom viděli ten cíl společně a možná i tu společnou cestu, nebo to, kde se potkávají. Tak tohleto beru jako obrovský výhody a pak možnosti vyzkoušet si vystoupit ze své komfortní zóny a vlastně si vyzkoušet to, jaký to je, jaký je to stresující, nekomfortní, jaký má člověk strach z toho něco udělat. Já když jsem první jela na misi, tak to bylo nepanikař, hlavně klid, tak tohle by běželo v hlavě prvních 10 minut a úplně jsem zapomněla na všechno, co umím. A vím, že do takovéhle situace já dneska dostávám svoje kolegy v cestě domů, ale zároveň vím, že vedle mě vždycky někdo stál, kdo mi pomohl tyhle ty situace zvládnout a kdo tam byl jako podpora, kdo řekl, bude to dobrý, kdo řekl, tohleto udělej takhle, nebo takhle se to osvědčilo mně, tak to jsou zkušenosti, které se teď prolínají v těchto dvou světech. A ještě tam byl jeden. No, to, co je v tom? Díky. Jaké má cesta domů v oblasti dětské paliativní péče plány do budoucna? Já doufám, že velký. Určitě plánujeme dětskou paliativní péči poskytovat dál v cestě domů a rozvíjet spolupráci s nemocnicema, který nemají úplně paliativní tým, což je trochu zkouška. Já si strašně uvědomuju, že podpůrný a paliativní tým na dětské části tady v Motole, jaká je to výhoda pro nás, nejenom pro pacienty, kteří vlastně se spoustu témat mají možnost prodiskutovat už s nima a přicházejí do hospice nebo do péče hospice, když to řeknu, připraveni. Když k nám přijde pacient z jiné nemocnice, kde paliativní tým není, nebo zatím není, tak je to velký rozdíl. Tenhle ten úkol leží na nás v cestě domů. Takže to je něco, kde vidím, že bychom měli my napnout síly v cestě domů a tu spolupráci udržovat, tak jak je nastavená, a možná rozvíjet dál. A možná, a já doufám, že tyhle ty kontakty přispějí k tomu, že v těch nemocnicích, kde paliativní týmy nejsou, jednou časem budou. A ten řetězec těch služeb pro ty rodiny se doplní. A samozřejmě já bych si strašně přála, abychom mohli poskytnout péči všem dětem, kteří žádají o péči, což v tuhle chvíli se děje, a abychom případně mohli třeba přijímat o víkendu dětské pacienty, kteří se třeba narodí o víkendu, tak aby nemuseli strávit více dní v nemocnici, než je nutné, a ostatní děti. Ještě jeden. Dobrý den, jak pracujete na vlastní psychohygieně? Co můžete v oblasti sebepéče doporučit? Já jsem měla velkou podporu všude, kde jsem dělala, v Lékařích bez hranic i v cestě domů. Vlastně podpora lidí, kteří na tomhle, v tomhle mi pomáhali pracovat. Když jsme byli v krizové situaci s Lékařema bez hranic, tak vlastně byl nějaký debriefing, supervize. Tam já jsem se vlastně dozvěděla, že nějaká supervize existuje, že tohle je něco, co člověk může sdílet s ostatníma, nějaký těžkosti, zážitek, prožívání.
Měli jsme nakontaktovaný psychologi, kterých jsem několikrát využila, a to samý funguje v cestě domů. Ale jenom tohle nestačí, takže psychohygiena a sebepéče, mějte se rádi, aby vy jste si neubližovali, tak proto něco dělejte, to asi můžu doporučit. Ahoj Jitko, jak pečuješ o sebe a máš týmu někoho, kdo je ti v řízení oporou a jdeš si pro radu, jestli to, co děláš, děláš dobře. Adriana, děkuju Adriano. Mám několik lidí v týmu, mám svého vedoucího, který mě podporuje a kterýmu si říkám o podporu. Já jsem asi člověk, který když cítí, že potřebuje nějakou zpětnou vazbu, tak si o ní říká a snažím se jí poskytnout svým kolegům, s kterýma spolupracuju, který koordinuju, když to takhle řeknu, když mluvíme o koordinaci. Tak zpětnou vazbu, ne to, že si sedneme za půl roku a řekneme si, co se povedlo, co se nepovedlo, to je důležitý taky a já to vnímám jako za velmi důležitý prvek, ale to, že si řekneme po nějaký těžký situaci, tohle se mi fakt povedlo, tohle se nepovedlo, jak se v tom cítím, a mě pomáhá mluvit, takže já jsem za zpětnou vazbu ráda vždycky a myslím si, že moji kolegové to ví, takže to je to, co děláme, a jsem za ně ráda a moc jim děkuju. Dobrý den, tohle je poslední. Chci se zeptat, jakým způsobem vytipováváte a připravujete koordinátory? Děkuju za dotaz. Nevím, jak na ní teď spatra odpovědět, jak vytipováváme koordinátory. Myslím si, kdybyste se, teď odpověď budu vymýšlet úplně spatra. To, co já bych udělala, je koukat se v okolí, v mém okolí, ať už pracovním nebo osobním, a hledat určitý znaky toho, kdo je mi podobný v koordinátorství, nebo kdo bude pracovat stejnou cestou. To znamená podpora, být tak trošku jako Michele a nebejt jako Kim, když to řeknu na rovinu. Oba ty přístupy jsou možný a jak jste viděli z vyprávění, tak oba fungují, ale vytipovat si lidi, kterým bude záležet na svých podřízených, který je budou posouvat dál, který je možná budou trošku strkat za jejich komfortní zónu, a hledat to, v čem jsou dobrý, a umožnit jim přemýšlet, co dalšího by chtěli. Tak a kdo je možná dobrý v komunikaci, protože to k tomu patří. A asi jako poslední bych řekla nějakou expertízu, nějaký kompetence jako v oblasti oboru. Tak to si myslím, že se vždycky dá naučit. I tohle se dá naučit, ale je to nějaký první asi rozhodovací moment, kterým bych šla. Přeju pěkné dopoledne. Já se jmenuji Petr Urie a pracuji jako ambulantní onkolog a konziliární paliatr v Motole. A pokusil bych se odpovědět na otázku, jak najít nebo hledat optimální rovnováhu mezi prací paliatra a profesí nepaliativní. Na začátek bych uvedl, že od června loňského roku je v Motolské nemocnici jak dětský, tak dospělý paliativní tým podporován z projektu nemocniční paliativní péče zřízeným ministerstvem zdravotnictví. A v rámci projektu jsou nastaveny určité profesní podmínky, kde vlastně každá pozice, každá odbornost by v rámci zajištění zastupitelnosti měla být zajištěna aspoň dvěma osobami, a týká se to tedy i lékařů, takže vlastně na jeden nebo o jeden plný úvazek se dělím s kolegou, vlastně přesně půl na půl. Takže vlastně z toho vyplývá, že ani jiná možnost není, než
pracovat jako konziliární paliatr společně s svojí původní základní profesí. Kolega, vedoucí lékař, je svou základní odborností geriatr, pracuje na lůžkové stanici na centru následné péče, takže ten má vlastně své pracovní povinnosti rozděleny a naplánovány tak, že většinou dopoledne nebo první polovinu dne plní povinnosti na lůžkovém oddělení a popolední druhou polovinu dne se věnuje paliativním konzíliím. Já tím, že pracuji na onkologické ambulanci, tak mám 2 nebo 3 dny v týdnu celý den vyhrazen na onkologii a zrcadlově potom 2 nebo 3 dny v týdnu celý den pro paliativní konzília. Tady bych chtěl jenom připomenout všeobecně velmi dobře známé schéma vlastně postupného propojování a spolupráce mezi v tomhle případě tedy u onkologie protinádorovou léčbou, kterou bychom mohli asi obecně označit za třeba kurativní, a paliativní péči. A myslím, že to je dobře připomenout s ohledem na tu počáteční otázku, kdy profese nepaliativní je často chápána jako určitý reprezentant vítězné medicíny a do určité míry v protikladu je k tomu chápána pozice v rámci paliativní péče. Pokud bychom se vlastně na tímhletím rozdělením nebo určitou modelovou situací dvou pólů zamysleli, tak je asi důležité a potřebné si říct, co chápeme nebo co je míněno pod pojmem vítězná medicína. To je pojem, pod který si můžeme zahrnout třeba medicínu moderní západního typu nebo evidence-based medicínu. A ta sebou nese nebo je používána někdy ve pozitivnějším slova smyslu, někdy v negativnějším. Já bych tady zmínil asi více tedy slabosti nebo určité nedostatky, které vítězná medicína vlastně nebo na ní můžeme najít. A na základě toho vlastně se s ní snaží paliativní péče spolupracovat. Vítěznou medicína nebo vítězná medicína tedy je chápána jako pohled nebo přístup medicínský, který je hodně orientován na nemoc, tedy na její léčbu, eliminaci, a vlastně tím cílem a úspěchem je buď utlumení anebo té nemoci nebo úplné vyléčení, z čehož vyplývá, že vlastně tento přístup je více orientován na akutnější krátkodobé choroby a léčitelné, a zároveň vlastně určitou svojí ambicí se neustále zdokonalovat a rozšiřovat svoje možnosti pak vede k větší modernizaci, technizaci a vlastně jako rozrobující se nebo rozvětvující se specializaci. Jako určitá slabost je pak vlastně nebo nedostatek je chápáno nedostatečné vnímání toho, co je vlastně za tou hranicí nebo za těmi limity vítězné medicíny. K tomu patří také vlastně téma smrti a problém vlastně s přijetím smrti jako nějaké vlastně přirozené součástí života. Úmrtí pacienta je pak chápáno jako neúspěch nebo jakási prohra vlastně nastavených, tedy nastavené třeba léčby nebo obecně péče. A v neposlední míře je pak vítězná medicína chápána jako vlastně přístup, který se příliš nevěnuje komunikaci s pacientem a
v některých ohledech má často velmi paternalistický přístup, který vede k tomu, že vlastně medicína je prezentována jako ten, kdo ví lépe, co pacient potřebuje a co je pro něj dobré. Paliativní péče tedy svým způsobem se snaží doplnit nebo ošetřit tyto nedostatky a zdůrazňuje zejména útěšnou roli zdravotní péče, která vlastně s tou technizací a modernizací se může zdát, že se trochu nebo postupně vytrácí. Hlavním cílem je tedy zaměření, nebo to hlavní zaměření je komfort pacienta, kterého se snaží vlastně dosáhnout tím maximálně nejširším úsilím a tím, že se jedná většinou o péči o pacienty nevyléčitelně nemocné, kteří často mohou vlastně mít smrt poměrně na blízku, tak je vlastně úmrtí pacienta optimálně přijímáno jako přirozená součást, tedy nebo vývoj života, ale i nastavené paliativní péče. Co se týče komunikace, tak ta je pak chápána jako úplně vlastně klíčový nástroj paliativní péče, a to zejména s důrazněním tedy naslouchání a vlastně získáváním představy o potřebách pacienta. Pokud bych tedy se měl zamyslet nebo zmínit nějaké své zkušenosti anebo poznámky k tomu, co vlastně vyplývá z toho, že člověk pracuje téměř rovnoceně v paliativní péči i mimo ní, tak si myslím, že je důležité zdůraznit, že vlastně v současné době to jinak nejde, tak jak jsou projekty koncipovány, tak vlastně z hlediska těch částečných úvazků je poměrně vzácné nebo méně časté, aby svou vlastně druhou pozici nebo svým polovičním dalším úvazkem lékař pracoval v rámci paliativní péče, ale myslím si, že to není důvod se na to dívat zásadně jakoby a priori negativně, protože s tím, jak je paliativní péče zaváděna a hledá se její optimální podoba, tak je teďko čas a je vlastně to chápáno jako příležitost, nebo může to být chápáno jako příležitost si vůbec vlastně ošahat a ověřit, jaké modely jsou vlastně optimální, v jakých situacích, pro úroveň třeba jaké specializace a podobně. Pokud bychom ale hledali nějakou vizi, kam vlastně směřovat, v tomhletom případě tedy asi pozici tedy konziliárního paliatra, tak si myslím, že je dobré vlastně vycházet z nějaké celkové vize paliativní péče rozdělené na obecnou a specializovanou. Obecná tedy chápána jako dobrá klinická praxe v základním oboru a specializovaná jako skutečně práce v samostatném vlastně oboru paliativní medicíny. A v tomhletom směru je vlastně kvalita té poskytované péče a celkově vlastně práce dána zkušenostmi a dovednostmi, které jsou samozřejmě otázkou času, takže z toho bychom mohli odvozovat, nebo se nějakou takovou jednoduchou úvahou nabízí, že by optimální bylo, aby paliatr měl tuto profesi na svůj vlastně plný úvazek a nebo aspoň jako hlavní odbornost tedy věnoval jí co nejvíce času. Pokud bychom se vlastně na situaci práce ve dvou módech podívali z pohledu paliativního týmu, tak je jasné, že ty výhody u paliatra na plný úvazek jsou jasné, obzvlášť u
paliativních týmů ve velkých nemocnicích, jako je Motol, je naprosto zásadní zastupitelnost, takže tady samozřejmě ta otázka je potom méně problematická v případě, že se střídají lékaři, kteří jsou vlastně na plný úvazek. Myslím si ale, že i situace vlastně druhá, kterou tady označuji jako poloviční paliatr, má také své výhody. V našem týmu z hlediska základních oborů si myslím, že je to docela dobře zkombinováno. Jak už jsem řekl, kolega je základní profesí geriatr, já jsem onkolog, máme tedy možnost vlastně spolu vzájemně konzultovat a nějak vlastně si sdělovat zkušenosti ze svých základních oborů i těch, kteří se týkají našich pacientů paliativních. Výhodou je, že je určitě širší a jaksi podrobnější možnost vést rozhovor s pacientem nebo blízkými v rámci svého základního oboru. A jako jednu z výhod tady zmiňuji i revizi postupu kolegů, což samozřejmě je spíš taková jaksi menšinová věc, která nás občas potkává, ale i tak ve svém základním oboru jsme se s tím už několikrát setkali. Z pohledu primárního pracoviště v tomto případě myslím tedy onkologickou kliniku. Tady musím zmínit, že vlastně situace, která je v současné době oproti situaci, která byla třeba před 4 nebo 5 lety, určitě nejen v nemocnici v Motole, si myslím, že je taková, že paliativní péče, byť její podoba a zapojení do systému zdravotnictví není určitě ještě ideální a optimální, tak se ta situace poměrně zlepšila a i s ohledem na některé průzkumy, které proběhly mezi zaměstnanci Motolské nemocnice, tak určitě převažuje pohled, že paliativní péče je potřeba a vlastně už se ani nevede debata, jestli to tak je nebo není. V zásadě se spíš teďko diskuze vede o tom, jaká podoba a její konkrétní vlastně zapojení v rámci nemocnice by mělo být. Protože jsme tým nemocniční, tedy orientovaný na hospitalizované pacienty, tak v rámci vlastně své onkologické kliniky spolupracujeme takřka výhradně s kolegy na lůžkovém oddělení. V tomhletom smyslu si myslím, že na onkologické klinice je jaksi velmi dobrá, řekl bych asi i nadstandardní situace, protože kolegyně, která je vedoucí lékařkou, tak byť tedy neabsolvovala atestaci z paliativní medicíny, tak má za sebou vlastně kompletní předatestační přípravu a v tomhletom smyslu tam vlastně není žádná překážka, jako třeba na některých odděleních vlastně, jak se můžeme dostat k paliativním pacientům na to konkrétní lůžkové oddělení. Pravdou je, že tam vlastně převažující práci zajišťují sekundární, tedy spíše mladší neatestovaní lékaři, ale tady myslím, že je dobré zmínit vlastně to, co už jsem zmínil v tom prvním bodě, že pro ně, kdy nastupují do práce, do nemocnice, vlastně na první svoji pozici zaměstnání a v nemocnici už v podstatě nějakým způsobem funguje paliativní tým, tak je to do určité míry pro ně samozřejmost a setkáváme se spíše s takovým neutrálním postojem, který bych označil za takové vytváření si názoru na to, jak s paliativním týmem spolupracovat a co od něj očekávat. Co se týká mých ambulantních kolegů, tak tam vlastně přímo
na spolupráci konkrétních pacientů, tedy nespolupracujeme, takže se to vlastně odehrává spíše v kuloárech nebo na nějaké osobní rovině s prosbou o radu o zajištění třeba domácí hospicové péče, takže někdy je kladená otázka, jestli vlastně to, že se člověk rozhodne pracovat pro konziliární paliativní tým, neznamená nějakou radikální proměnu ve vztazích na tom primárním pracovišti, což určitě někde tak je a někde to tak nastává, tak já v tomhletom případě jsem žádnou výraznou změnu ve vztazích nezaznamenal. A ještě bych se zmínil o vlastně určitých svých osobních zkušenostech nebo vlastně takových specifikách práce konziliárního paliatra, která mě napadla. A myslím si, že vlastně tou klíčovou a úplně nejdůležitější, ať je to na úrovni celkově medicíny, anebo na i úrovni jenom paliativní péče, je to, že konziliární paliatr vlastně není ošetřujícím lékařem. To znamená, že není tím lékařem, který vlastně má zodpovědnost těch jako důležitých rozhodnutí, jako je propuštění pacienta domů a nastavení prostě kurativní léčby nebo její ukončení. V tomto smyslu je určitě důležitá určitá taková diplomatická práce s primárním týmem, aby bylo vlastně možno co nejvíce jednat v souladu a kromě vlastně určité diplomacie směrem k primárnímu týmu je to samozřejmě i určitá mediační úloha směrem k pacientovi, kde toto si myslím, že je naopak poměrně výhoda, obzvlášť ve velkých nemocnicích, jako je Motol. Pokud bychom se bavili o tom, jestli vlastně člověk v sobě je schopen oddělit ty přístupy paliativní a nepaliativní, myslím si, že onkologie v tomhletom má snažší pozici, pokud si vybavíme vlastně schémata trajektorie nemoci u onkologických pacientů je určitě snazší nějakým způsobem vystopovat nebo aspoň odhadovat zlom v celkovém stavu, který u pacienta nastává a v tomto případě si myslím, že geriatři nebo nefrologové, neurologové jsou v situaci komplikovanější. Tak, jak tomu je vlastně ve všech nemocnicích, obzvlášť na centrech následné péče, často se jedná o pacienty bez zázemí v nějakých těžkých socioekonomických podmínkách, takže tady vlastně konziliární paliatr určitě řeší byť nějakým základním způsobem, ale přesto sociální poradenství s pacienty, aspoň vlastně to zmapování, které by mělo být pak předáno sociálním pracovnicím v našem týmu, které se tomu potom naplno věnují. A edukační role v kontextu nemocnice asi není potřeba nějak zdůrazňovat, vlastně vyplývá už z přímo koncepce toho projektu. Poslední vlastně poznámku, kterou tady mám uvedenou, tak ta vlastně se netýká tolik nějakého rozdílu práce v nemocnici jako paliatr nebo onkolog, ale spíš je to moje předchozí vlastně zkušenost asi rok a půl práce v domácím hospicu, kde rozhodně je mimořádný rozdíl mezi péčí doma a v nemocnici, kde z hlediska nějaké otevřenosti a komfortu pacienta je ta situace asi jasná a vyplývá z ní. A tady bych chtěl jenom připomenout nebo vlastně se přimluvit za to, že jak bohužel v současné době je to opatřeními komplikováno, ale již vlastně vzešla nabídka nebo snaha spolupracovat s domácími hospici a vlastně možnost převzít lékaři nebo jinými vlastně
odbornostmi v rámci domácího hospice pacienta přímo v nemocnici. Takže to je asi na závěr všechno z hlediska mého sdělení. Já vám děkuji za pozornost a jenom jsem zapomněl uvést e-mailovou adresu na sebe, tak je to petr.urie@fnmotol.cz, kdyby měl někdo zájem položit dotaz. Vážené kolegyně, vážení kolegové, dámy a pánové, já bych vám ráda ve své přednášce prezentovala výhody, ale i nevýhody rozkročení mezi podpůrným týmem v nemocnici a podpůrným týmem v hospicové péči v terénu. Na začátku si dovolím nahlas říct otázku, která se týká dětské paliativní péče a nepochybně ji většina z vás už mnohokrát slyšela. Jak to můžeš dělat? Moje výchozí odborné zaměření je, že jsem dětská klinická psycholožka, psychoterapeutka dětí a dospívajících a rodinná terapeutka. Když se mi narodily vlastní děti, tak kromě toho rozumového pochopení jsem měla i ten vlastní zážitek, jak mě rodičovství posiluje, jak mi dodává ohromnou odvahu, rozhodnost, pevnost, kterou bych nečekala, ale že mě taky současně velmi oslabuje a že se skrze své děti stává mimořádně zranitelnou. Proto jsem se rozhodla, že bych ráda pomáhala rodičům, kteří se ocitnou v mezní situaci rodičovství, a to, že jsou konfrontováni s tím, že jejich dítě umírá a že jejich dítě umře. Hledala jsem místo, kde bych mohla nabídnout své nějaké profesní zkušenosti pro tuto oblast, a v roce 2014 jsem kontaktovala domácí hospic Cestu domů, který v té době byl ještě mobilním hospicem pro dospělé pacienty. Nicméně v tom roce 2014 se začal chystat na zahájení i dětské paliativní péče a když jsem tam přišla, tak říkali, no výborně, dětská psycholožka, ta se nám do týmu hodí. A já jsem měla tu možnost být vlastně úplně hned na začátku u toho, kdy se Cesta domů začala starat o prvního dětského pacienta. Chtěla bych však zdůraznit, že jsem vlastně nepřinesla nic nového, protože psychosociální péče o děti v rodinách byla vždycky standardní součástí komplexní péče Cesty domů, protože i když to byl hospic pro dospělé, tak v těch rodinách celá běžně byly děti a zůstávaly potom v roli pozůstalých. Ta moje práce jako dětské klinické psycholožky je vyloženě indikovaná jenom u některých rodin a jedná se potom o nějakou jako cílenou intervenci, která je ještě, řekněme, další nabídkou v té komplexní péči. Co tedy dělám v Cestě domů? Provázím rodiny v době umírání a potom se věnuji také pozůstalostní péči. S tou druhou oblastí mám ale i nějakou zkušenost ještě z jiného pracoviště a to je ambulance dětské klinické psychologie na psychosomatické klinice v Praze, kde se ale potkávám s rodinami v trošku jiném kontextu. Rodiče přivádí své děti, dospívající z nejrůznějších důvodů, a v některých případech se ukazuje, že vlastně ty současné problémy souvisí s něčím, nebo souvisí konkrétně s úmrtím, ke kterému došlo v rodině před nějakou dobou, někdy jsou to řádově roky, a bohužel ten následný proces, potom truchlení, neprobíhal takovým způsobem, jak bychom si třeba přáli, a vznikly tam komplikace a těžkosti, které dovedou tu rodinu potom ke mně do ambulance. A mně je vždycky velmi líto, když zpětně vidím, že se něco dalo udělat lépe. A tak jsem se snažila, aby ty negativní zkušenosti byly spíš jako obohacením pro moji práci. Abych byla teď konkrétní, o čem mluvím, tak jsem si dovolila napsat takové typické věty, které slýchám u rodin, které vlastně neměly možnost, nepotkali se s nějakou formou paliativní péče, zemřel v jejich rodině, tady v tomto případě dospělý, a říkají takové věty jako: o nemoci manželky jsme dětem nic konkrétního neříkali. Kluci za manželkou na návštěvu do nemocnice nechodili. Na pohřeb jsme je samozřejmě nebrali. Dušičky, o takových věcech se doma nebavíme. A jako protiklad bych ráda se s váma podělila o věty z rodiny, která v té těžké situaci, kdy umíral tatínek, měla naopak štěstí, že se už v době, když byli v nemocnici, ve Všeobecné fakultní nemocnici, tak se potkali s paliativním týmem pro dospělé, za což bych tady chtěla velmi poděkovat týmu Všeobecné fakultní nemocnice a za jejich skvělou práci, na kterou já jsem mohla navazovat.
Dále ta rodina měla to štěstí, že tatínek vlastně umíral v péči hospice Dobrého pastýře v Čerčanech. A za třetí se do té komplexní spolupráce přidal ještě ambulantní lékař, a to lékař pro děti a dorost, který na žádost maminky, když si přece jenom stále nebyla jistá, jak vlastně s dětmi mluvit a co pro ně může udělat, tak jim dal kontakt na mě jako na dětskou psycholožku. A ty věty jsou přesně takové, jaké mi ta maminka napsala, a jsou samozřejmě s jejím souhlasem. Již jsem jim řekla, že umře, a řešíme, zda jít na pohřeb. Nechala jsem je o tom přemýšlet a na nich rozhodnutí, až bude třeba se rozhodnout. Ta maminka píše o dětech, kterým je 6 a 9 let, a byli to oni, kteří se to rozhodovali. Tak manžel nezemřel. Jiřík udělal krásnou věc. Vyšel na balkon, do náruče vzal jako tatínkovu duši a objal ji. Přidali jsme se s Tereskou a pak jsme dušičku slavnostně pustili do nebíčka. Všichni jsme mu zamávali. Dnes jsme s dětmi naposledy pohladili tatínka. Obě děti je chtěli vidět na vlastní oči. Nechala jsem je. Měl žlutou kůži, jedno oko maličko pootevřené, nevypadal strašidelně. Tereska ho i políbila a chtěla se s ním vyfotit. Obě děti nakonec nechtějí na obřad. Jirka bude na soustředění, Tereska si vybrala být u tety se sestřenicí, kde se budou hrát. Děti mi pomohly vybrat rakev i urnu, citát na parte. Byly celou dobu součást dění. Tak lze říci, že vyrovnávání se dětí se smrtí jejich tatínka je v tomhle případě naštěstí jiný příběh, než ty věty, které jsem uváděla předtím. Takže pro mě logickým krokem bylo dostat se zase ještě o kousek blíž k těm rodinám, ještě o kousek blíž, kdy jsou vlastně konfrontovaní s tím, že někdo u nich zemře, nebýt až v té hospicové péči. A v roce 2019 jsem vstoupila do dětského podpůrného týmu Fakultní nemocnice Motol. Tak, a teď se dostávám vlastně k hlavnímu tématu své přednášky, kde se budu snažit pojmenovat, jaké výhody, ale i nevýhody může mít právě propojení práce jak týmu nemocnici, tak hospice. A na velmi obecné rovině lze říct, že prostě přináším do prostředí nemocnice zkušenosti z hospice a zase do hospice přináším zkušenosti z nemocnice. Co konkrétně to znamená? Výhoda pro rodiče, kteří jsou v nemocnici, je, že ve chvíli, kdy se začne mluvit o možnosti hospicové péče pro jejich dítě, protože by šli domů a doma se o ně starali zdravotníci, lékaři a tak, tak mají spoustu obav a spoustu otázek. A ve chvíli, kdy už v nemocničním týmu je psycholog, který má zkušenosti s hospicovou péčí, tak já v té nemocnici, na té nemocniční židli, jemu můžu říct, já mám zkušenost s provázením rodin v podobné situaci a pokud chcete, můžeme si o tom povídat. A to povídat znamená, že je to nějaký proces. Že to není jenom jednorazová konzultace, kde se i jakoby dojví všechno, to vůbec není možné, ale že se o tom povídáme jednou a do příště si to nějak rozmyslí, napadnou je nové otázky, mají k tomu zase nové pocity a my se potkáme třeba po druhé, po třetí. Samozřejmě záleží, jak dlouhá je ta hospitalizace, kolik na to máme času, ale náš tým, podpůrný tým Fakultní nemocnice Motol se snaží s tou rodinou vlastně pracovat co nejdřív, aby jsme toho času měli prostě dost. A pro ty rodiny je to velká výhoda, když se o tom můžou povídat s někým, kdo to zná, ale jsou přitom ještě v nemocnici. To je to, co jsem teďka právě řekla. Jakou to může mít výhodu pro kolegy v nemocnici? Vlastně lékaři, odborníci, zdravotníci, všichni, s kterými pracujeme v nemocnici, tak když propouští to dítě do hospicové péče, tak samozřejmě řadu informací ještě dostávají zpátky. Na různé úrovni někoho znají osobně, někde je to po formální stránce. Ale ještě něco jiného je, když já jim to vyprávím jako jejich kolega z Motola a vyprávím o naší rodině. A říkám ty detailní věci a ty neformální a vlastně pomáhám jim, aby mohli sdílet ten příběh i po té, co vlastně pokračuje za tou nemocnicí. A má to obrovskou výhodu v tom, že my se vlastně můžeme bavit a dívat na to, co jsme udělali v nemocnici a jaký to má důsledky potom. A teď to hospicovou péči nemyslím jenom to období umírání, ale, a to chci hrozně zdůraznit, tu pozůstalostní péči. Jo? Protože vlastně ty ostatní členové rodiny, kterým někdo zemřel, s tím budou žít už pořád. Prostě pořád. A když jsou to malí děti a zemře jim rodič, tak je čeká třeba 60-70 let, kteří s tím budou žít.
A vlastně já právě až té pozůstalostní péči, třeba půl roku od úmrtí, vidím, že některé věci, které se udělaly, no a nebo neudělaly v nemocnici, můžou mít nějaký jako vliv. A to nám samozřejmě pomáhá tu práci dál jako obohacovat a dělat co nejlíp. Opačně, výhoda pro kolegy z hospice je, že pokud předáváme rodinu z našeho podpůrného týmu Motole do hospice Cestu domů, mohu předávat i takové ty neformální informace, které jsou ale velmi důležité pro pochopení té rodiny, pro nějaké jemné jejich fungování a ladění. A mohu se zapojovat i do péče u těch rodin, kde vlastně nejsem v přímém kontaktu s tou rodinou. Co to znamená? Rodina z Motola, kde mě v Motole znamy, přejdou do Cesty domů, kde ale nemají potřebu, abych já za nimi chodila osobně domů. Tak já je stejně znám a můžu být nějakou oporou, nějakým zdrojem pro své kolegy. Ale pak jsou rodiny, které o to stojí, když pokračují v Cestě domů. No a tam je to výhoda pro tu rodinu. Znají mě z nemocnice, vědí, že já znám jejich příběh i z toho nemocničního prostředí a současně se s nima potkávám doma, v tom domácím prostředí. A u těchto těch rodin, kde já mám možnost jako dětská psycholožka vidět to dítě, jak fungovalo v nemocnici a pak jak funguje v rodině, tak chci říct, že pro mě je to obrovská výhoda a pro mě je to veliké obohacení mé nějaké profesní odbornosti, protože vždycky znovu vidím, jak to dítě se v tom domácím prostředí promění. Že i když se v nemocnici všechno udělá nejlíp, jak to jde, a vlastně to funguje dobře, tak prostě doma je doma. A je to hodně poznat, zvláště u dětí, kde máte nějaké vývojové opoždění nebo nějaké oslabení, tak já jsem často jako v úžasu, když vidím, co potom ty děti vlastně v tom domácím prostředí, na čem třeba i přemýšlí, o čem mluví, na co se ptají. Takže se od nich hodně učím. Takže když bych shrnula ten bod nějakých jakoby výhod, tak si myslím, že vlastně to může být zdroj podnětu pro zlepšování péče v obou týmech, mohu pomáhat propojovat lidi, a mohu pomáhat vysvětlovat úhel pohledu druhé strany, což bych tady trošku odkázala na předchozí přednášku pana doktora Urie, který vlastně také o tom mluvil, jak fakultní nemocnice Motol představuje vlastně vítěznou medicínu, tam, kde jsou specializovaná pracoviště, kde se maximálně snažíme všechny děti co nejvíc vyléčit, a hospicová péče je jiné místo, tam vlastně se staráme o pacienty ve chvíli, kdy víme, že už to nejde. Tak další přínos by mohl být obohacení týmové supervize, a to jak na týmové supervizi v Motole, tak týmové supervize v Cestě domů a nejširší oblast vzdělávání, aby nás bylo v té oblasti co nejvíc. Tak a teď bych se ráda zastavila a zamyslela nad nevýhodami, nebo můžeme říct úskalími, která si myslím, že vlastně představuje práce psychologa v týmu. Tahle ta první věc je o tom, že velmi často psycholog nebo psychoterapeut, zvlášť když pracuje s dospělými, pracuje ve výlučném individuálním vztahu. Psychoterapeut, pacient. A když je to dospělý pacient, tak všechno, co si řeknou, zůstává mezi nimi, je to naprosto jako důvěrný a srozumitelný. Tohle to vlastně už neplatí ve chvíli, kdy máte v péči děti. A ke každému dítěti patří dva dospělí. Maminka a tatínek, nebo když to péče dítě v jakékoliv formě náhradní péče nebo někde jinde, vždycky je tam minimálně jeden, ale častěji prostě dva dospělí, kteří k tomu dítěti patří. A teď vy se dostáváte do situace, kdy na jednu stranu jako psycholog, psychoterapeut se snažíte maximálně podpořit otevřenou komunikaci v té rodině, vzájemnou důvěru, to, aby věci, které potřebují vyřešit, řešili spolu, ale současně se potkáváte s tím, že každý z těch členů rodiny je individuální bytostí, která má svoje intimní témata, která nechce sdílet. A je to v pořádku. Jo? A já vlastně musím umět zacházet s tím, co můžu přijmout, že se neřekne, na čem je potřeba pracovat, co třeba nelze neříct, protože prostě by toto dítě ohrožovalo, když mi to svěří. Jako je to vlastně velmi složitý a nemůžete dát žádnou jasnou hranici dopředu. Vždycky se musíte rozhodovat znovu podle individuální situace a ta se ještě může měnit v čase. Nebo takhle, vždycky se mění v čase. Totéž ale platí i k udržení lékařského tajemství nějakým způsobem vůči kolegu. A to i ve chvíli, kdy já jsem v týmu, moje práce spočívá v tom, že pomáhám ostatním členům týmu, aby jsme pracovali co nejlíp a starali se o toho pacienta a rodinu co nejlíp. Ale současně jim vlastně nemůžu říkat všechno, jednak protože by toho bylo taky jako moc, co já se všechno jako psycholog dovím, ale taky protože mi někdy vyloženě ty rodiče třeba říkají, ale
nebudete to říkat někomu dalšímu. Tohle to už je moc, tohle to říkám jenom opravdu vám. Takže jak s tím zacházet? Snažím se hodně přemýšlet nad tím, co opravdu potřebuje vědět lékař, co je nezbytný, co je důležitý, co naopak potřebuje vědět sociální pracovnice. Kolik z toho, co se událo v nemocnici, mám nebo nemám sdílet s kolegy z hospice, protože já tu rodinu z té nemocnice znám třeba půl roku nebo rok. To taky takhle někdy u těch dětských pacientů může být. A to je takovýhle balík a vlastně ani není potřeba, aby věděli všechno. A úplně specifickou kategorii, kterou tady jenom pojmenuju, a jinak si myslím, že by se to zasloužilo úplně samostatnou třeba i přednášku nebo část, je zápisy psychologa ve zdravotnické dokumentaci. Ty tam patří, mají svoje místo, jsou důležité a vlastně jeden ten cíl je užitečnost pro ostatní členy toho podpůrného týmu. Přičemž trochu jinak budou vypadat zápisy, které budu psát pro své kolegy hospicové péče cestě domů, trochu jinak budou vypadat pro podpůrný tým ve fakultní nemocnici Motol a potom ještě ty zápisy, ta dokumentace jde taky směrům právě ve fakultní nemocnici Motol k dalšímu zdravotnickému personálu. A tohle všechno já musím mít v hlavě a samozřejmě jde o to, aby to bylo užitečné, aby to bylo pro tu rodinu bezpečné, ale aby to bylo hlavně pravdivé. Takže se snažím s tou rodinou komunikovat co nejvíc otevřeně a vlastně pořád dávat najevo, vědět to já, ale aby to věděli oni, že patřím do týmu. Že patřím do týmu a že vlastně smysl mé práce je v tom, že spolupracuju s dalšími. Že nevytváříme nějaký výlučný individuální vztah. A vlastně v tomhletom hledání té pozice se to vztahuje jednak, jak jsem teď mluvila hodně k odborníkům, tak ale i k té rodině, kde je potřeba obrovský respekt k tomu individuálnímu příběhu té které rodiny. Já mohu mít pocit, že na té fotografii je úplně zřejmé, kudy vede cesta, ale můžu se potkat s rodinou, která úplně stejně jasně vidí, že se mají jít trávou, protože oni by nechtěli chodit po cestě, kterou tam předtím někdo postavil. A ta jejich cesta vede úplně jinudy. Tak, když bych teda pojmenovala to hlavní úskalí, které v tom cítím já, je, že vlastně neustále střídám lehce odlišné role. Což je vlastně, bych řekla, pro mě těžší, než kdybych byla psycholožka a třeba květinářka, bych věděla přesně, co dělám. Zatímco takhle to jenom trochu se to liší, takže na to musím hodně myslet. Myslím si, že se musím starat o svoji vlastní integritu. A pro mě osobně je vlastně nejtěžší ta poloha, kdy jsem ve fakultní nemocnici Motol zapojena do podpůrné psychologické péče u dětí, kde prostě je ta kurativní léčba. Kde převažuje kurativní léčba nebo je ještě naplno, ale my víme, že možná se to překlopí spíš do té podpůrné a směrem k tomu paliativnímu, ale teď to tak není a my doufáme, že to tak ani nebude. Ty nástroje, které využívám k tomu, abych s tím nějak pracovala, abych s tím měla dobře zacházet, je kromě týmové supervize a skupinové supervize, které byly zmiňovány taky v těch předchozích přednáškách, tak pro mě osobně ještě individuální supervize a individuální terapie, protože to je trochu rozdíl. Na supervizi to je o pacientech, na terapii to vyloženě u mě. Co je pro mě velké úskalí je, že se vlastně v nemocnici, v podpůrném týmu fakultní nemocnice o tom nevěnují pozůstalostní péči. Ta pozůstalostní péče za náš tým samozřejmě ošetřená je a ty rodiny, které o ní mají zájem, tak přechází do péče kolegyně z týmu, což je terapeutka pro pozůstalé Sylvie Strety, která je prostě špičkový odborník v této oblasti. To znamená, já tam nemám jako nejmenší pochybnosti, že by o tu rodinu nebylo postaráno. Ale už to není příběh, který bych s nima sdílela osobně a uvědomuji si, že mi to jako chybí. Protože v cestě domů to dělám a můžu. Nicméně jsem se rozhodla, že se tohle nechci rozšiřovat, tenhle ten formát péče, protože za sebe si myslím, že tím, že i pro mě ten příběh řady pacientů z Motola prostě tímhle okamžikem končí, mi pomáhá lépe jakoby souznít s dalšíma kolegama z fakultní nemocnice Motol z toho typického nemocničního prostředí. Tak a na závěr bych vlastně se ráda jen tak krátce dotkla oblasti dětské paliativní péče v tom smyslu, pokud hledáte nebo uvažujete, že byste vyšli tímhle krokem a že byste rádi k tomu měli i psychologa, tak si myslím, nebo určitě to tak je, že nepotřebujete člověka, který by hned na začátku měl všechny ty znalosti a zkušenosti, jako byly třeba teďka tady prezentované. V roce 2014 bych z toho neřekla nic. Ale když ten člověk bude mít odvahu a chuť se učit, tak věřím, že v tom týmu může být velmi jako důležitý a přínosný a že to pro vás může být fajn. Takže děkuji za pozornost. Dobrý
den, paní doktorko Dražno, díky za skvělou přednášku. Stává se vám, že se na vás obrací členové týmu se svými těžkostmi? A jak takové situace řešíte? Děkuju, to je dobrý dotaz. Ano, stává se mi to. Stává se mi to, protože prostě ta pozice toho psychologa, někdy i dětského, to nabízí. A já se vlastně, co dělám, je, že vždycky v první chvíli toho člověka nějak jako vyslechnu. Nestane se, že bych mu jako řekla, nezlob se, my jsme kolegové, tak mi neříkej, já nevím, jestli tvoje dítě brečelo nebo nebrečelo ve školce. Jo? To jako v žádném případě. Vždycky ta první reakce normálně lidská, se to jakoby poslechnou. A pokud je to, řekněme, věc, která si myslím, že jde jako vlastně dobře, snadno, rychle jako vyřešit, že je to takový jakoby aktuální, tak si prostě o tom popovídáme, jak tomu řeknu třeba, co si myslím nebo nemyslím, a může to být někdy jenom takové, já nevím, postesknutí, uvolnění s někým jako sdílení, a často to může být o dětech, a já jako dětská psycholožka toho člověka třeba jenom potvořím, že je potřeba to zvládnout a že to je jako normální. A tím to jako skončí. Zatímco, když se dotkneme tématu, které se ukáže, že je vlastně jako hlubší, že by si zasloužilo větší pozornost, že by si to třeba překlápilo i do nějakého jakoby psychoterapeutického zázemí, tak tam si myslím, že je jako vlastně moje profesní dovednost, abych třeba kolegovi lékaři řekla, že jako slyším, že má veliký starosti, ale že vlastně by nebylo fajn, aby jsme si o tom povídali my, protože je to jakoby příliš, my potřebujeme spolu spolupracovat a nebýt jako zatížený až těma osobními věcma. A třeba bych nabídla kontakty na nějaké odborníky, kteří si myslím, že by mohli být v tu chvíli jako užiteční. Takže to se snažím a snažím se to udělat tak, abych toho druhého člověka neranila, abych mu dobře vysvětlila, proč si myslím, že tady už mu vlastně nemůžu být užitečná, proč je lepší, aby to řešil ještě někde jinde. Děkuju za krásnou přednášku, taky děkuju. Jakým způsobem se staráte o své psychické zdraví? Doufám, že to nebude znít jako kliše po těch předchozích přednáškách, ale opravdu pro mě je hrozně klíčové, v kterých týmech jsem. A myslím tím cestu domů, myslím tím fakultní nemocnici Motol a myslím tím ale i psychosomatickou kliniku. Pro mě je velkým zdrojem opravdu ta práce, kterou dělám a která se vrací. A vedle toho, protože teda práce není jiná věc v mém životě, je to vlastní rodina a sport. Tak, jak se vám spolupracuje s ostatními nemocničními psychology? Tak, tady vlastně ve fakultní nemocnici Motol se podařilo velmi dobře nastavit tu spolupráci. I díky tomu, že vlastně v našem týmu druhou psycholožkou klinickou, kterou vlastně se staráme o ty děti v podpůrném týmu, je vedoucí vlastně oddělení psychologů v celé fakultní nemocnici Motol, paní magistra Zuzana Kocálová. A vlastně ona velmi dobře jako rozumí tomu, co jako tým děláme, a tím pádem velmi dobře dokáže jako vlastně pomáhat domlouvat a koordinovat tu spolupráci. Takže jsme si našli takový způsob, že pokud rodina, která je, nebo dětský pacient a jeho rodiče, jsou léčeni ve fakultní nemocnici Motol a v průběhu té léčby se o něj začne starat nějaký klinický psycholog v nemocnici a potom se v nějakou chvíli zahajuje ještě péče našeho podpůrného týmu, tak ta rodina už má svého psychologa nebo psycholožku a ta s nimi zůstává. A když je to rodina, která vlastně přichází do nemocnice a bohužel se hned od začátku ví, že ta situace není dobrá a že tam bude potřeba přidat podpůrný tým, a nebo je to rodina, kde vlastně zatím nebylo nějak psychologa potřeba a teď je to potřeba, tak pokud nemá ještě svého psychologa, tak tam právě vstupuji já jako psycholog podpůrného týmu, a nebo to právě může být paní magistra Zuzana Kocábová jako druhá psycholožka našeho týmu. Je to, ještě mám čas? Ještě můžu? Dobře, tak ještě jeden dotaz. Tady paní doktorko, děkuji za vdivu. Zajímalo by mě, jestli spolupracujete s psychologi dospělého paliativního týmu fakultní nemocnice Motol. Tak, dobře, že se ptáte až tento týden, protože přesně minulý týden v úterý jsme měli vlastně první schůzku, první setkání jenom jako psychologů paliativních týmů Motole. My jsme to plánovali už od léta, ale právě v souvislosti se situací kolem jako covidu, tak se vlastně několik setkání bohužel nekonalo, ale minulé úterý to bylo a máme jako v úmyslu vlastně se setkávat pravidelně, protože ty paliativní témata vlastně v té psychologické péči jsou zase ještě trochu jinak specifická, než vlastně obecně ta péče psychologická nemocniční. Takže ano, můžu říct, že ano.